Dámy a pánové, krásné dobré ráno. Zdravím vás tady v budově Genu v Pražských Holešovicích a zdravím také diváky, kteří nás sledují online na webu e15.cz. Mé jméno je Jan Novotný, jsem zástupcem šéfredaktora deníku e15 a mám tu milou příležitost vás tady přivítat při už druhé předvolební debatě deníku e15, kterou pořádáme tentokrát ve spolupráci s Českou manažerskou asociací. A dnes se budeme bavit především o tom, jak dostat Česko od montovny k mozkovně, jak změnit tu subdodavatelskou ekonomiku ve znalostní ekonomiku, v ekonomiku s přidanou hodnotou. A budeme tady mít tři zástupce politické scény, tři zástupce politických stran a budeme tu mít i zástupce expertů, kteří se budou politiků ptát na konkrétní dotazy. A já ještě předtím, než obě skupiny přivítám a politiky pozvu na pódium, tak poprosím pana Tomáše Macku z agentury Ipsos, ředitele vnějších vztahů agentury Ipsos, aby nám představil výsledky průzkumu této agentury ze srpna 2021, kde se agentura ptala českých manažerů, jak hodnotí současný stav ekonomiky, v čem vidí ty největší problémy a jak hodnotí vůbec posledních 30 let v Česku. Tak prosím, máte slovo, pojďte na pódium. Děkuji. Vážení přátelé, na mě je, abych trošku rozproudil debatu, takže jsem si pro vás připravil některé informace z aktuálního výzkumu, který realizovala agentura Ipsos právě pro Českou manažerskou asociaci. Jinak já jsem rád, že Česká manažerská asociace sleduje názory manažerů a že je posouvá i potom dál směrem k médiím. Takže pojďme se podívat na to, co jsme zjistili nyní tedy v srpnu letošního roku. Ptali jsme se zhruba stovky top manažerů napříč všemi odvětvími. Základní vlastně názor, který jsme chtěli od nich slyšet, bylo, jak hodnotí v podstatě ekonomiku. Nutno říct, že v podstatě manažeři jsou optimističtí, jo? Protože dvě třetiny uvedlo, že očekávají pozitivní vývoj české ekonomiky v letošním roce proti loňskému roku. Co se týče dopadu pandemie, když jsme se jich ptali, jak to ovlivnilo jejich biznis firem, tak ne všichni tím byli, jak se obrazně řečeno, postižení nebo jejich firmy. Jedna třetina barokunce uvedla, že tato taková trošku nešťastná situace, v podstatě čili pandemie, měla i pozitivní dopad na jejich firmu. Jaké problémy vidí manažeři v České republice? Tak to se podívejte, jsou tam dva takové grafy. My jsme se nejdříve ptali, aby spontánně uvedli manažeři, co teda, v čem vidí největší problém české společnosti. A potom jsme se jich zeptali, co se za 30 let nepovedlo. Vůbec jsme jim nenapovídali, jsou to spontánní odpovědi, vidíte tam nakonec i některé citace, velice zajímavé. Co z toho v podstatě vyplynulo, když to vemu a suma sumárum, tři hlavní typy nedostatků. Jako spontánně na tom prvním místě se objevuje v podstatě politický systém, vláda a tak dále, zhruba čtvrtina až jedna třetina manažerů to viděla a uvěděla jakoby to, co se nepovedlo, nebo je v tom nějaký problém. Pochopitelně ekonomická situace země zhruba pětina uvedla, ale co je klíčové, tak to je ta třetí skupina vlastně odpovědí a to je, že vlastně spontánně manažeři uvedli, že vlastně ten velký nedostatek je v kvalitním vzdělávacím systému. Abychom nebyli jenom u toho pesimismu, jo, tak jsme se zeptali manažerů, opět jsou to představitelé firem, jo, tak jsme se zeptali, co oni vidí nebo co je nabíjí třeba optimismem v rámci českého veřejného prostoru. Je to důležité, že jo? Každý musí dobíjet baterky, takže co na to řekli manažeři, vidíte na tom prvním místě v tomto grafu lidský potenciál. Jo, věří vlastně v lidský potenciál, v pracovitost, v flexibilitu, kreativitu lidí. Takže to je určitě pozitivní zpráva. Pětina manažerů toto uvedla. Rovněž oceňovali iniciativu podnikatelů, startupy a tak dále. Zase ty spontánní odpovědi si můžete přečíst. Jinak máte tyto materiály k dispozici na stolech. Tak, tady ten graf vám nebudu nijak detailně vysvětlovat, ale řeknu vám asi, o co jde.
My jsme předložili manažerům 25 témat. 25 témat, které se objevují v programech politických stran, hnutí a tak dále. A požádali jsme je, aby označili jejich důležitost, případně urgenci řešit toto téma. 25 těch. Co z toho vyplynulo, je vidět tady na tomto slajdu. Top 7 priorit, které jsou důležité a urgentní pro letošní rok 2021 a samozřejmě následně. Dovolím si je přečíst. Kvalitní vzdělávací systém jednoznačně na prvním místě, potom dlouhodobě udržitelná ekonomika, digitalizace státní a veřejné správy, inovace a nové technologie, politická stabilita, efektivnější vymahatelnost práva a výstavba vysokorychlostních sítí. Když jsme se podívali na výsledky výzkumu z roku 2015, čili před 6 lety, který jsme rovněž realizoval Ipsos pro Českou manažerskou asociaci, tak tam vidíme 3 stejná témata, která se nám opakují. Je to inovace, nové technologie, kvalitní vzdělávací systém a politická stabilita. Přednosti a bariéry českého průmyslu. Zeptali jsme se manažerů, v čem vidí hlavní přednosti. V levé části grafu, to zelené nebo prostě světlé. Tak co nám to říká? Manažeři zase uvedli na prvním místě jednoznačně flexibilitu, adaptaci firem. Prostě musím se adaptovat. Cenová konkurenceschopnost, kvalita výrobku, tradice, síla značek. Na té pravé straně vidíte na tomto slajdu bariéry. Co považují manažeři za největší bariéry? Nízkou přidanou hodnotu výrobků, nedostatek kvalifikované pracovní síly, absence strategie rozvoje průmyslu a oblast legislativy a byrokracie. I když nutno říci, když to porovnáme s výsledky z roku 2015, tak tam došlo ke zlepšení. Takže aspoň něco pozitivního. Tak, co se týče očekávaného vývoje pro business firm v letošním roce, když jsme se zeptali, jak vidí své firmy, opět jsou to top manažeři, tak je to opět takový ten pozitivní náhled. Polovina manažerů očekává, že letošní rok bude přinese pozitivní vývoj pro jejich biznis a pro posílení pozice svých firem hodlají dělat kroky, které vidíte v pravé části tohoto slajdu. Co to je? Hlavně zavedení nových technologií a inovací, další vzdělávání zaměstnanců, včetně rekvalifikace, větší důraz na marketing a případně úpravy business modelu, hledání nových trhů a snižování nákladů. Takže klíčová zjištění, nebudu opakovat to, co jsem řekl, samozřejmě jsem když tak k dispozici pro dotazy, co je důležité, že vlastně manažeři v celku vidí ekonomiku v letošním roce i vlastně ekonomiku své firmy pozitivně, což je důležité, že ty lídři věří. A mezi sedm top priorit pro rozvoj ekonomiky patří, dovolím si zopakovat, kvalitní vzdělávací systém, udržitelná ekonomika, digitalizace, inovace, politická stabilita, vymahatelnost práva a výstavba vysokorychlostních sítí. Takže to je, přátelé, za mě všechno, jsem k dispozici, když tak pro dotazy, kdyby vás něco zajímalo, napište a přeji úspěšnou a plodnou debatu dneska. Takže dobré dopoledne. Já děkuji panu Macku za prezentování výsledků toho průzkumu a teď pozvu naše hlavní hosty na pódium. Prvním naším hostem je ministr průmyslu, obchodu a také dopravy Karel Havlíček. Dobrý den. A také lídr hnutí ANO v Jihočeském kraji, abych nezapomněl. Ve středních Čechách, pardon. Dalším hostem je předseda KDU-ČSL a poslanec Marian Jurečka a lídr koalice Spolu v Olomouckém kraji. Dobrý den. A naším posledním hostem je Martin Jiránek, lídr koalice Pirátů a starostů v Královéhradeckém kraji a také poslanec. Dobrý den. Pak bych rád ještě představil naše experty, nebo experty nominované Českou manažerskou asociací. Prvním z nich je vám velmi, velmi dobře známý ekonom Jan Švejnár, ředitel Centra pro globální hospodářskou politiku na Kolumbijské univerzitě. Dobrý den. Dalším je pan Ladislav Werner, majitel a generální ředitel rodinné technologické firmy Soma Lunchcrown. Dále profesor Vladimír Mařík, ředitel Českého institutu informatiky, robotiky, kybernetiky a umělé inteligence ČVUT. Dobrý den.
A posledním Libor Vitásek, podnikatel a majitel firmy Stojkár, vyrábějící díly pro letecký a kosmický průmysl. Dobrý den. Pánové, my jsme tady teďko zhlédli a měli jsme možnost sledovat ty výsledky průzkumu. Překvapilo vás tam něco, pane ministře? Úplně dobrý den všem. Děkuju za pozvání. Úplně nějak zásadně ne. Je vidět, že firmy se nadechují, což si myslím, že je dobře. Samozřejmě ta doba, která byla skutečně náročná a prokázalo se to, že ta schopnost postavit se na nohy, ale obecně i infrastruktura v rámci hospodářství České republiky, která je hodně založená na průmyslu, to znamená na dlouhodobějším biznisu, je u nás dobrá. Já jsem rád, že firmy to ustály, i když to samozřejmě nemělo jednoduché. Jsem i rád, že jsme mohli firmám pomoci, protože je pravda, že ty zavřené podniky prostě nemohly dostat jinou podporu než dotační podporu. Můžeme se bavit o tom, jestli prostě byla zcela spravedlivá nebo ne, ale v době války prostě se museli ty zdroje vynakládat. Bylo to 340 miliard korun a já si zatím stojím, že i když to je vysoká částka, že to byla částka, která byla nezbytně nutná, aby jsme ji vynaložili, ať už byla ve smyslu přímých dotací nebo ve smyslu nepřímé podpory. To byly ty zavřené podniky. No a ty nezavřené, pochopitelně, to byl průmysl, logistika a tak dál, tak ta největší podpora byla v tom, že jsme ustáli ten obrovský tlak někdy v dubnu, kdy se měl průmysl zavřít, udělali jsme z něj řešení a myslím si, že jsme prokázali jednu zcela zásadní věc, že když se dá do rukou biznesu určitá pravomoc, tak to zvládne uřídit lépe než stát. To si myslím, že je velké poučení, protože stát není schopen řídit 10 milionů lidí, může nastavit nějaké parametry, ale tím, že vlastně ty firmy začaly testovat, že dostaly k tomu nějaké podmínky, tak vlastně prokázaly to, že to dokáží zvládnout. Podle mě to byl zcela zásadní zlom a tím, že ty firmy se nadechly, tak nejenom, že nám dneska funguje průmysl, i když samozřejmě řešíme jiné problémy, nedostatek pracovníků a nedostatek komponent a tak dále, tak ten průmysl je na trajektorii růstu, udrželi jsme exporty, udrželi jsme zaměstnanost a tím pádem i spotřebitelskou poptávku, která se od toho odvíjí. Takže já z mého pohledu jsem docela rád, že ty firmy vidí světlé zítřky a jsem toho názoru, že z této krize, když to dobře dohrajeme, můžeme vyjít posíleni. Pane předsedo Jurečko, ustály to české firmy, jak říká pan ministr? Pan ministr tady možná trošku citoval i z volebního programu Hnutí ANO, kde jsou všechny ty úspěchy během posledního roku a půl zmíněny, tak máte na to stejný názor? Tak jsou firmy, které to ustály. Já když jezdím po firmách a mluvím s podnikateli, ať už jsou to malé střední firmy nebo jenom malí, opravdu drobní živnostníci, tak je to rozdílné podle oboru. Tak jsou obory, kde se to ustálo, řekněme, poměrně dobře, jsou obory, kde dokázali z toho vyjít posílení. Můžeme se podívat třeba do oblasti nanotechnologického průmyslu. No ale pak se také potkávám s firmami nebo živnostníky, kteří to neustáli a kteří třeba do konce roku skončí. A někteří třeba z nich na tu pomoc čekají a ještě nedostali. Můžeme se bavit třeba o oblasti těch lidí, kteří podnikají třeba v oblasti kulturního průmyslu nebo kreativního průmyslu a podobně. Rozhodně to pro ně jednoduché nebylo. A za mě já musím říct, že mě jako trošku mrzí a zklamává jedna věc. Asi pamatuju s Karlem Havlíčkem, když jsme měli spolupráci někdy od roku 2014, tak když byl šéfem Asociace malých a středních podnikatelů a živnostníků, tak si myslím, že byl velmi ostrý jako břitva vůči tomu, co ten stát nedělá úplně dobře. A já trošku jako vidím promarněnou příležitost, že se tady některé věci mohly posunout i legislativně k lepšímu. A ty firmy to, co sází, to je velmi podobné. Prostě nedostatek pracovníků, nedostatek kompetentních lidských zdrojů, stěžování se na školství, problematická byrokratická komunikace se státem. Já potkávám firmy, které třeba 5-6 let řeší s finančním úřadem vratky DPH, zadržují jim třeba i desítky milionů korun. No to není normální stav právního státu. Mám firmy, které prostě 2-3 roky řeší dohadování o tom, jestli projekt byl dostatečně inovativní nebo nebyl v oblasti inovací, kdy na to čerpali třeba podporu z operačních programů. To jsou věci, které prostě vám berou chuť do podnikání. Já jsem začal podnikat na vysoké škole, podnikal jsem 13 let a prostě velmi rozumím těm pocitům těch lidí, kteří prostě toto vnímají, že vlastně už někteří vám řeknou, my už vlastně po tom státu nic nechceme. Bohužel, oni řeknou, už nám nic nastibujte, nenabízíte, jenom nám dejte svatý pokoj. A to je prostě špatně. A ten stát nemá řídit, ten stát má nalajnovat hřiště a vymáhat to, aby ta pravidla byla férová pro všechny
a hájit zájmy toho týmu, který na tom hřišti hraje. A to se bohužel dostatečně dobře neděje. Ale to neříkám kriticky jenom k této vládě, to říkám, že to je historický problém politické reprezentací a i já jsem u toho byl, i já jsem si vědom některých chyb, které jsme udělali, ale bohužel prostě toto musíme umět se z toho poučit a naslouchat těm lidem, kteří říkají velmi často otevřeně naprosto to, co je potřeba změnit. A to se dost dobře úplně neděje. Pane Jiránku, jak vy vnímáte výsledky toho průzkumu? Není vlastně ten optimismus českých manažerů jak do toho letošního roku, tak možná i do těch dalších let ukázkou toho, že vlastně současná vláda tu situaci těžkou během covidové pandemie zvládla a že manažeři mají vlastně dobré vyhlídky po tom všem? Já si myslím, že tam není vlastně velký vliv v těch jejich názorech na to, jestli to vláda zvládla nebo ne. Myslím si, že pokud i sami firmy říkají, že jedna třetina z nich vyšla posílená a druhá třetina to neovlivnilo, tak to jsou možná ti, kteří jsou dobře naladěni na tu budoucnost. Já z toho průzkumu mě tam velmi zaujalo, nebo potvrdilo se mi to, že jako největší důraz těch v tom průzkumu vyšlo lidský potenciál, to znamená opravdu řešení jak vzdělání, tak kvalitních zaměstnanců. A to, co mě naopak nepotěšilo nebo potvrdilo, že spousta manažerů vnímá tu absenci strategie řízení průmyslu. Jo, jako, když to řeknu, když hodně pátráte a jdete hodně do hloubky někde na webu nebo v materiálech ministerstev, tak najdete nějaké strategie. Často jsou to i dobré strategie. To musím říct, že když jsme připravovali program náš, tak jsme se koukali do strategií, které ministerstva připravovali třeba posledních 10 let a jsou tam zajímavé věci. Akorát, že ta politická reprezentace pak velmi často pod vlivem marketingových týmů neřeší tu strategii. No. A pak to, co mě velmi potěšilo, je, že se na první místo dostalo v tom průzkumu to, co budou dělat v následujících letech, je to zavedení inovací. Jo. Myslím si, že to je vlastně ten nejzásadnější krok, který můžeme dělat k tomu, aby jsme se právě z té montovny stali tou mozkovnou. Pane ministře, zaznělo tu několik možná drobný výtek, jste skutečně pod vlivem marketingových týmů a nedaří se vám nějak tu strategii aplikovat v praxi? Ne, tady je vidět, jo, jako už jako první rozpor zásadní. A oba kolegové mají trošku pravdu. Marián říká, nezasahujme do toho těm podnikům, maximálně nalajnujme hřiště a oni už si to odehrají. A pan poslanec Jiránek vlastně říkal, ale musíme ty strategie dotáhnout, udělat a do značné míry vlastně je zase více nasměrovat. Strategií máme 130, prosím vás, nepřipravujeme žádné další strategie. My jsme udělali jednu klíčovou, a to je strategie Země pro budoucnost, pod kterou se schová úplně všechno. Tady je spousta aktérů, kteří na tom participovali. Podle mého názoru je to strategie, která jasně vytyčuje pozici České republiky do budoucna. A to je pozice založená na přidané hodnotě. Každý, kdo kdy podnikal, tady sedí podnikatelé, ví velmi dobře, že to není o obratu, že to je o zisku, který se udělá. Nechlubme se tím, kolik vygenerujeme exportu a nechlubme se tím, jaký máme obrat. Podívejme se, kolik vyděláme. Každá firma to ví. Z toho, co vyděláme, musíme zaplatit naše zaměstnance. Když to nevyděláme, máme smůlu. Malá a střední firma je založená právě na té ziskovosti. A ten stát, ten musíme posuzovat úplně stejně. Akorát, že se to nemenuje marže, nemenuje se to zisk, ale jmenuje se to přidaná hodnota. A tu přidanou hodnotu toho státu v úzovkách těch aktérů nevytvoříme tím, že uděláme 6 nových strategií, máme strategii umělé inteligence, vodíkovou strategii a tak dále, ale tím, že začneme, a než začneme, jsme začali, a to nám nikdo neodpáře tohleto, po dobu několika let investovat do výzkumu, do vývoje, do inovací. A není to jenom o penězích, které tam dáme. Já se nechci chlubit tím, že dneska náš GERT ukazatel, což je jediný mezinárodní ukazatel, který ukazuje výkonnost našeho výzkumu, už se blíží dvěma. Jsme 1,94 a jsme mezi top desítku v Evropě, byli jsme někde 15, 17. Nechme ty žebříčky, protože tam množství těch peněz do toho výzkumu ještě neukazuje to, jestli jsou taky kvalitně vynaložený. Musíme taky dobře kontrolovat a měřit to, aby ty peníze padly na úrodnou půdu, aby jsme jenom nevykládali ty zdroje. Ale když toto udržíme, ať je tady bude jakákoliv reprezentace, udržíme tu míru investic do inovací, do výzkumu a do vědy, tak během několika let, je to 5 až 10 let, se posuneme mezi ty země, které takto šly. To jsou skandinávské země, je to Holandsko, je to Švýcarsko. Mrkněte se na ty modely, proštěme si klidně o tom něco. Jsou to země 10milionové. A ve finále to je ta cesta. Proč? Protože budeme generovat přidanou hodnotu a lidé budou mít dobré mzdy. Ne protože to zadotujeme.
ale proto, že budou mít přirozenou cestu, protože firmy budou vydělávat. Ad 2, firmy budou spokojené, protože budou vydělávat peníze a stát bude spokojený, protože bude mít příjmy z daní, nikoliv proto, že ty daně zvedáme, ale na základě toho, že se vydělává. To znamená, toto je ta vize a z toho bychom neměli ustoupit, ať tady bude kdokoliv. Pane předsedo Jurečko, zaznělo tu, že vlastně ta největší bariéra českého průmyslu je právě ta nízká přidaná hodnota. Co vy jako koalice Spolu chcete udělat, aby se to změnilo? Tak já to rozdělím, můžeme se bavit o těch střednědobých a krátkodobých nástrojích, některé tady zmiňoval pan ministr Havlíček, a samozřejmě můžeme se, nebo my se chceme jako koalice Spolu hodně zaměřit na to, abychom finanční prostředky, které tady budou, modernizační fond, nové operační programy, Just Transition Fond a další, aby jsme je nedali, když to řeknu teďka, omlouvám se zjednodušení, do betonu a do železa, ale abychom je dali opravdu tam, kde to přináší tu inovaci, kde ta firma nebo ten podnikatel to využije k té budoucí vyšší přidané hodnotě. To je velmi důležité a kdybych měl zmínit jednu věc, a to možná úplně voliči v České republice nechtějí slyšet nebo nad tím takhle přemýšlet, tak pro mě je možná nejzásadnější, je ta dlouhodobá perspektiva, jak té vyšší přidané hodnotě jít, a to jsou kvalitní lidské zdroje. A to je kvalitní vzdělávání, ať už ve školách nebo mimoškolní. A i ta práce v rodinách v rámci výchovy. Jako pro nás, pro koalici Spolu a pro lidovce je to velmi důležité, protože na tom jsme schopni stavit tu dlouhodobou perspektivu v horizontu 20-30 let. To znamená, aby dítě chodilo do školy, kde umíme pracovat jenom v rámci inkluze. To je super, že se povedlo, ale my musíme začít pracovat s talenty. Na to jsme úplně zapomněli. Takže práce s talenty. Kvalitní mimoškolní vzdělávání. Zkusme tohle nechat. To zmíním, my potom se ještě o tom vzdělávání budeme později bavit, tak zkusme to možná nechat na později. A já bych se vás zeptal, vy máte stejně s Piráty a starosty v tom předvolebním programu téma odlivu dividend, kterému chcete bránit například těmi reinvesticemi nebo podporou reinvestic těch zahraničních matek tady. Jak konkrétně by ta podpora měla vypadat? Aby se ty stovky miliard každý rok aby neodtékaly do zahraničí. Legislativa, která je k tomu motivující, nikoliv legislativa, která je bariéru. A když se s těmi lidmi bavím i s těmi zahraničními zástupci třeba těch vlastníků těch firm, říkají, my nemáme problém v České republice ty peníze tady otáčet, investovat, nemáme problém v tom, že vlastně tu investici nejsme schopni zrealizovat v nějakém rozumném horizontu 2-3 let, jako dělat investici, kterou musíte z hlediska územního stavebního řízení, celé této stavební legislativy a děláte ji 5-8-10 let, než změníte územní plán a tak dále. To je první věc, která je velkou bariéru. A druhá věc je, když už tady stát vytváří investiční pobídky různého charakteru, tak potom to riziko, že vlastně narazíte, když to řeknu, na úředníka, který si to s vámi teda rozdá a vy s ním budete hrát několik let ping-pong a vůbec nemáte jistotu, že ten příslib té pobídky bude naplněn, to je také něco, co odrazuje. Takže to jsou, řekněme, ty dvě hlavní věci, oblast stavebního práva a oblast potom těch nástrojů finančních pobídek, který by měl prostě fungovat daleko více klientelisticky, a měli by ti lidé i té státní správě umět odlišit, co je opravdu inovativní projekt a co se tváří jako inovativní projekt. A já chápu, že to je velmi těžké. Já jsem s tím sám procházel, když jsem byl na ministerstvu. Není to jednoduché, ale musí na to být také ti kompetentní lidi ve státní správě, kteří s tím mají nějakou zkušenost, a nebo si mají přizvat ty lidi, kteří z toho privátu tu zkušenost mají. Pane Jiránku, vy jste tady ve shodě s koalicí Spolu, co se týče právě boje proti odlivu těch dividend. Vidíte tam nějaké styčné body stejné nebo se v něčem lišíte? No, tak ono v základu by to měli mít vlastně všichni skoro stejní, že jo? Všichni musíme řešit transferové ceny, kde je potřeba prostě být důraznější a víc to hlídat. Víme, že tam je velký odliv, opravdu desítky miliard korun v těch transferových cenách. Víme samozřejmě problém daňových rájů, to předpokládám, že máme v programu všichni a tam by se taky mělo postupovat aktivněji. My jsme třeba chceme se inspirovat v Estonsku s ohledem na ty reinvestice a na zdanění reinvestic. To znamená, oni daní vlastně opravdu to, co je až dividenda, ale nedaní se, na rozdíl od nás, ten zisk, který by pak šel do reinvestic. To znamená, my chceme opravdu, aby ta firma, ty zahraniční, ale samozřejmě i české,
ze zisku, který jde do reinvestic rovnou, tak aby už se neplatila daň. Prostě inspirace z Estonska, myslím, že jim to tam funguje velmi dobře. Myslím, že všichni tři máme zdanění digitálních gigantů, takže jsou tam prostě věci, které jsou v programu a jsou jasné. Takže tam si myslím, že ani nemůže být moc rozpor. Jde spíš pak o to pohlídat si detail a o to, aby, řekněme, se našla nějaká většinová schoda tohoto dělat a dokázali jsme to lidem vysvětlit a hlavně přenastavit tu státní správu. Pane ministře, zazněly tu investiční pobídky, to je velké téma posledních let. Vy jste změnili před 2 lety ten systém, ale teď předkládáte další změnu. Nevypovídá to o tom, že se to příliš neosvědčilo a je třeba to dotáhnout ještě do lepšího konce? Ne. Jako mně se to zdá strašně obecný, jako, že Estonsko vzor a přenastavení státní správy. Pojďme se bavit konkrétně, my jsme tady v biznisu. Tak co se týká investic, ano, na tom se všichni shodneme, protože cesta je podpořit inovace a logicky s tím jsou spojené investice. Teď můžeme se bavit o tom investice do fixních aktiv, co je do té chytré hmoty a co je do toho betonu, ale to je velmi často hodně spojeno. Aby jsme podpořili investice, tak musíme za prvé udržet systém pružných odpisů. To je to, co jsme nastavili od tohoto roku. Kdo investuje dnes, vydělává na tom. Když budeš investovat za 3, za 4 roky, budeš vydělávat méně a je to pobídka k tomu, aby jsme neodkládali investiční aktivitu. Rezolutně jsme změnili v systém odpisu. Stojí nás to skoro 30 miliard korun. Bylo to po dohodě s podnikatelskou sférou a myslím si, že to je velmi dobrý nástroj, který je motivační, protože pomáhá těm, kteří vydělávají. A to si myslím, že je zcela zásadní. Druhá věc jsou záruky za investiční úvěry. Od května tohoto roku jsme nastartovali to, co zde nikdy nebylo, mimo běžných záruk za provoz i záruky za investice, čímž stimulujeme poptávku nebo pobídku pro investice u menších a středních firm, které s tím mohou mít určité problémy. 80% dáváme záruku za investiční úvěry. Nebylo to tady nikdy historicky. Třetí věc až jsou investiční pobídky. Investiční pobídky jsme změnili zásadním způsobem. Změnili jsme proto, protože 20 let tady byly investiční pobídky, akorát se o tom mluvilo a de facto každý, kdo si zažádal, nehledě na to, jestli se jednalo o sklady nebo jestli se jednalo prostě o někoho, kdo vyrábí s přidanou hodnotou, tak tu investiční pobídku dostal. Já nevyčítám to, že to před 20 lety vzniklo. Dokonce u toho byl tenkrát Czech Invest a myslím si, že to bylo správný rozhodnutí. Vyčítám to, že to 20 let přežilo a kdybychom to nezměnili před rokem, rokem a půl, směrem ku podpoře investic s vyšší přidanou hodnotou, a to jsme nějakým způsobem nadefinovali, tak by to do dneška bylo. A vzpomínám si ještě na ten boj ve sněmovně, kdy někteří prostě chtěli opětovně nechat ten režim, prostě, který byl původní. A teď to faceliftujeme, nikoliv proto, že by to bylo špatné, ale že to trošku změrňujeme, protože je krizové období nebo postkrizové období a ještě více jsme tam pustili firmy, které třeba budou mít i 10 milionovou investici, 15 milionovou investici, to znamená, hodně jsme to dali i na ty menší firmy, to znamená, neustupujeme ale od toho, že to je investice, to je důležité, do inovací nebo do přidané hodnoty. Prostě jednoduše, když je to jenom čistý beton, tak tam žádná pobídka není, pokud tam je něco navíc, tak ta šance je tam. A je to investice motivační, je 25% z výše investice a je rozložena do 10 let. Když to zjednoduším, tak investujeme 100 milionů korun, dáme 25 milionů pobídku a rozloží se do 10 let, čili každý rok 2,5 milionu korun spoří na daních. To si myslím, že je docela férové. A není to o tom, že úředník rozhodne nebo nerozhodne, je to o tom, že pokud splní podmínky, tak to je na tu vládu. A ta vláda má jedinou možnost, ještě určitou záklopku, pokud by bylo vidět, že třeba se vytahávají peníze ven, tak to může zastavit 90%, ale schvaluje. Pane Jurečko, je ten současný systém investičních pobídek dobře nastavený, jak byste ho řešili vy? No tak tady vlastně přesně ta ukázka toho sporu, který jsme vedli před 2 lety. To, co teďka pan ministr Havlíček popsal, že upravují, tak to i já osobně na hospodářském výboru i další zástupci opozice jsme kritizovali ve sněmovně. Řešili jsme tu hranici, která byla z našeho pohledu nastavena příliš vysoko. Jestli my tady mluvíme o tom, že chceme jít k ideálu Německa, jako dobré ekonomiky, která stojí na malých a středních podnicích, je poměrně dobře diverzifikovaná, je stabilní na období krizí a má vysoko přidanou hodnotu, no tak to Německo to postavilo na domácím kapitálu a nechalo ty firmy vyrůst. Tak jak to vláda nastavila, a to jsem tady kritizoval na hospodářském budu velmi silně, tak vlastně dopředu řekla, vy malí, vy, kteří chcete růst, no tak pro vás ty investiční pobídky nejsou. Já jsem rád, že se to teďka konečně upravuje. Říká se tady argumentace, že to je z důvodu covidu. A kdybychom vzali čísla, podívali se za poslední 2 roky, kolik bylo těch investičních pobídek přiděleno,
jakým firmám, s jakým původem kapitálu, tak bychom zjistili, že ten systém vlastně nefungoval. Super, dobře, opravuje se to po dvou letech. Škoda. Škoda, že se neslyšelo hnedka na začátku. A pak jsou tady další věci, které potřeba jako posunout dál. A když se podíváme na nástroje státu, jako je třeba Česká exportní banka, EGAP, to mají být instituce, které opravdu umí podpořit ten export s vyšší přidanou hodnotou. A mají být ty instituce nastaveny tak, že jsou schopné nést nějakou míru rizika. A ne, že pan premiér je postaví do role, že vlastně chce po nich, aby vytvářeli zisk. Přijde ředitel Čepky na hospodářský výbor minulý týden a začne sám chlubit tím v první větě, že vytvořili zisk. Mě zajímá první věc jako politika, kolik podpořili malých středních firm, kolik podpořili inovativních projektů, které jsme dokázali dotáhnout do zahraničí a které dávají šanci tomu, že ta naše ekonomika bude mít tu vyšší přidanou hodnotu. To jsou otázky, které mě zajímají jako politika a zajímají mě jako občana. A poslední věc zmíním, která mě úplně brutálně vadí, je to, že pak sedí ta vláda se současným premiérem, která na konci toho příběhu, kdy ten podnikatelský subjekt splní všechny ty parametry té investiční pobídky, tak ukáže tak, anebo takhle. No to je přece postavené na hlavu. Buď to splním všechny objektivní parametry v zákonu a pak na to mám nárok, a ne, že tam bude sedět premiér, který je nepřímo spojen s tak silným podnikatelským holdingem a ten bude rozhodovat, jestli dostane nebo nedostane. To přece není normální. Pane ministře, není to jako někde ve středověku, že by premiér rozhodoval o tom, kdo tu investiční podmínku dostane a nedostane? Nejsme někde v autokracii tady? Ne, přece rozhoduje vláda, to bychom úplně schodili prostě stovky dalších rozhodování vlády. Vláda rozhoduje dneska o tom, jestli Správa železnic má prodat nebo nemá prodat, to je prostě ze zákona daný. A jedná se tam třeba i o malý pozemky, to znamená vláda rozhoduje v rámci celku v drtivý většině to, co se předkládá, se i rovněž schvaluje. A to, že tam jsou dneska, když se podíváme do těch změn, které tam jsou, i firmy, které dávají 10-15 milionů, to tam byly i předtím, my jsme to teď rozšířili na některé regiony, které nebyly strukturálně postižené, to je první věc. A druhá věc, menší a střední firmy, zejména ty malé, ty nečerpaly investiční pobídky tohohle charakteru. Ty mají jiný nástroje, elegantnější nástroje, které čerpají daleko více. A toto bylo určeno spíše pro firmy střední velikosti. Ideální firma řádově 50 třeba až 250 zaměstnanců, to, když se podíváme, to tam je, ty menší firmy si čerpají jiné nástroje, než jsou investiční pobídky a máme jich celou řadu a jsou elegantnější, jednodušší, rychlejší a čerpat řádově 100 000 korun na investici nemusíme přece investiční pobídku, to je zbytečný. Jenom drobná glosa, stalo se někdy, že by tato vláda přehlasovala tohoto premiéra. Já spíše vím skutečnosti, že tento premiér srovná odborníky z ministerstva zdravotnictví, omlouvám se. Ne, tak to už je pak politika, to bychom popřeli jako úplně všechno. Držme se prostě té odbornosti a podívejme se na to. Nechme politiku ve sněmovně. Co se předložilo. Kam možná oba dneska míříte. Nechme politiku ve sněmovně a pojďme se bavit o těch konkrétních věcech, jak podpořit českou ekonomiku. Pane Jiránku, podpoříte ten facelift, jak tady řekl pan ministr, toho systému investičních pobídek, který navrhuje? Tak rozhodně, pokud facelift bude mířit tím směrem, jak se tady bavíme, tak to je jako jednoznačně dobrá podpora směrem k těm menším firmám. Já zde musím souhlasit s kolegou Jurečkou, že se o tom vedla před těma dvěma lety diskuze, ale na druhou stranu, a my jsme byli na té straně, že už v té době to dát těm mladším, ale na druhou stranu musím podpořit i pana ministra, že mě opravdu překvapilo, že jsme to vlastně řešili, ten starý systém, který opravdu podporoval investičními pobídkami ty montovny, že jsme ho měnili i při znalosti toho, že tu přidanou hodnotu už řešíme 8-9 let, takže se to řešilo až v roce 2019. Je na druhou stranu zase určitý postřeh, že vláda ČSSD a ANO je tady už těch 8 let, takže tak je škoda, že to trvalo až do roku 2019. Takže nemyslím si, že investiční pobídky dokážou změnit Českou republiku z montovny na mozkovnu, ale je to systém, který by mohl, řekněme, v tom menším segmentu, když se dobře udělá a dobře nastaví, tak by mohl pomáhat rozhodně dobře. Já jenom vás teďko přeruším a dal bych prostor našim expertům, kteří už jistě si připravili nějaké otázky. Ještě bych vyzval vás tady, kteří tady sedíte, pokud byste měli jakýkoliv dotaz na naše hosty, tak prosím je zasílejte na slido.com pod heslem hashtag ministr. A mě se tady objeví a já je hned přečtu, jakmile budete mít nějaký dotaz. Já se teď obrátím na experty. Pokud máte nějaký dotaz na kohokoliv z našich politiků, tak dejte mi vědět
Pane Švejnare, nechcete se na něco zeptat, na něco zajímavého? Vy přece jenom byste měl mít už připravený nějaký dotaz. Já myslím, že tady zaznělo hodně opravdu zajímavých a pozitivních, já myslím, výroků a směr, který je zde načrtnut, je velmi dobrý. Já bych možná se zeptal, proč vlastně jsme to už neudělali během posledních 30 let a proč až teprve nyní znovu jdeme zpět k těm samým vlastně cílům, které byly vytyčeny už mnohem dřív. A co to je v té funkčnosti nebo v nefunkčnosti, řekněme, prostě státní správy nebo kdokoliv prostě má tady možnost v tomto působit, že pořád vlastně si vytyčujeme ty cíle a pořád jsme se tam někam nedostali. Když si vezmeme třeba kvalitu vysokých škol, tak v mezinárodních rankincích jsou pořád mezi 400 a 600. Jo? Proč tam nejsou podněty a postihy, že prostě musí opravdu se dostat do, aspoň jedna do té první stovky, řekněme. Jo? A to samé prostě, když se podíváte na všechno, co jste zmiňovali, tak ten odliv dividend, to tady bylo vždycky a je tady pořád. Jo? Takže vezměte si cokoliv, co tady jste zmínili, rychlostní sítě, že? To samé. Že? Proč prostě nemáme rychlovlaky? Jsme kompaktní země, tady kdyby byl prostě dobrý systém rychlovlaků a jiné dopravy, dálnice a tak dále, tak vlastně do velké míry jsme vyřešili regionální politiku, protože to je jeden region proti Chorvatsku nebo Itálii, která jsou roztahané země na dolůvku. My máme jeden nebo dva prolínající se regiony, pakliže to je všechno propojeno. Čili nemusím jít na všechny ty konkrétní věci, ale řekl bych, co v tom je a jak to změnit tak, aby jsme za dalších 5 nebo 10 let tu opět neseděli a neměli tu samou diskuzi. Protože jsme měli před 10 lety, před 20 lety a máme ji pořád. Děkuju. Pánové, to je asi nejspíš na vás, na pana Jurečku a na pana Havlíčka. KDU ČSL byla členem řady vlád v posledních 30 letech a hnutí ANO tady vládne posledních 8 let, nebo spoluvládne, abych byl přesný. Proč to trvá tak dlouho, tyhle ty věci? Proč se bavíme o změně investičních pobídek až teď, když už to mohlo být hotovo před 10 lety, pane ministře? Možná asi ne před 10 lety, jo, protože oni, jak jsem říkal, nějaký smysl měli, ale máte pravdu. Jo. Já toto se řekl, abych po to podepsal. Ta zásadní změna nastala před 3-4 lety. A teď to ani nedávám jenom do toho politického kontextu, když si to samozřejmě můžeme jednoduše dosadit. A ta změna nastala tím, že jsme vytýčili prostě naši inovační nejenom vizi, ale dali jsme tomu nějaká pravidla. A teď je to o jediné věci. Dodržujeme to, co jsme si tam dali. My zatím jdeme a teď všechno to, co tady padalo, ať už to jsou vysokorychlostní, a to nejsou jenom sítě, to jsou vysokorychlostní vlaky, doprava a tak dál, chytré investice, chytré zemědělství, chytrý průmysl, chytrá energetika, toto všechno tam máme, toto všechno dodržujeme a taky se podívejme, jak postupujeme v inovačním žebříčku. Zatímco v ostatních žebříčcích, tak někde plus minus, tak v tom inovačním se systematicky posouváme. Už jsme mezi inovačními lídry celého světa, jsme v top 24, v rámci Evropy jsme v top 10 a byli jsme na úplně jiných pozicích. Když tohle to vydržíme a toto ustojíme, tak se tam dostaneme. Čili nevymýšlejme kolo. Dali jsme tomu parametry, ty parametry nejsou, že je vymýšlel Havlíček. Ty parametry jsou skutečně prokonzultované s podnikateli, s vědci, s výzkumáky, s akademiky. Po dlouhé době jsme zakopali příkopy mezi aplikovaným výzkumem a základním výzkumem. Po dlouhé době se to všechno dalo na jednu hromádku a začala tady spolupráce, tak v ní vytrvejme a tuhle tu naší vizu země pro budoucnost prostě prohlubujme dále, kdokoliv tady bude sedět. Ale abych byl zase trochu i objektivní vůči těm minulým vládám, tak. Ono nouze naučila Dalibora housti, protože v určité době nám stačilo prosperovat a posouvat se na světových trzích tím, že jsme sázeli na levnější pracovní sílu a že jsme sázeli prostě na určitý produkt, který svým způsobem vyhovoval tomu světu. Tak, jak samozřejmě roste konkurence, tak, jak roste cena pracovní síly, tak, jak je prostě úplně jiná balance nabídky a poptávky a srovnává se prostě trh zejména asijský s evropským a s americkým, tak logicky i ty země a i ty firmy se musí začít chovat trošku jinak. To znamená, já si myslím, že jsme na to nastoupali v pravou dobu a teď jenom otázka to udržet, protože vždycky ve finále je to o tom výsledku. A ten výsledek, popravdě řečeno, Česká republika má dobrý. A měla ho dobrý i před 5 lety, když se třeba podívám na exportní aktivity i před těmi 10 lety. Čili odpovídalo to nějaké době. Pane Jurečko, proč jsme museli mít skoro 20 let tady investiční pobídky zaměřené především na ty montovny? Proč jsme nezvládli lépe podporovat vědu? Proč už dávno nestojí nějaké vysokorychlostní trati?
jako třeba ve Španělsku, kde stojí už poměrně dlouho. Tak já tomu rozumím, jako občana mě to také mnohdy pálí a štve. Na druhou stranu já řeknu možná, co zatím třeba i je, a to je ta stabilita té politické reprezentace. Když jsem byl na rezortu ministerstva zemědělství a viděl jsem tu plejádu ministrů přede mnou od roku 1918, tak průměrná životnost těchto ministrů za těch 101 let České republika, Československá byla 2,1 roku. 2,1 roku. Za poslední 30 byli jenom 3 ministři, kteří tam odsloužili celé volební období. A to ten rezort zemědělství ještě poměrně stabilní, když půjdeme na zdravotnictví, tak se budeme bavit o úplně jiných číslech. A vy sami víte, jestli je dobrá obec město, tak to je práce většinou starosty, který tam dělá 2-3 volební období. Podívejme se na Litomyšl, kde to krásně vidět, že tam stabilita, předává se to tam skoro z otce na syna. A i vidíte to ve firmách. Ale já bych nebyl úplně jako fatalistický, protože tady se ale, mezi... ale to je vaše odpovědnost jako politiku. Ano, ale pozor, to je odpovědnost politiku, ale i voličů. A to je otázka to, jaký voliči... že voliči můžou na nestabilitu politické scény? Tak oni dávají to rozložení těch sil, ze kterého my potom musíme postavit nějakou vládu, ať se nám třeba víc líbí nebo nelíbí. Já to spíše tak dochodám jako konstatování, ale pak souhlasím s jednou věcí, která tady byla zmíněna s Karlem Havlíčkem. Když se podíváme do Německa, tak kromě toho, že ta Angela Merkelová tam byla teďka 16 let a to samozřejmě přináší obrovské benefity pro celou tu zemi v té stabilitě a předvídatelnosti, ale co se nám u nás nedaří, je předávání té kontinuity. Já když jsem končil jako ministr, nachystal jsem stručný výtah zhruba na 80 stran věcí, které se udělaly, které se dělají a které je potřeba udělat, ale nefunguje to, že byste měl to, že ten ministr, který nastoupí, řekl, tak tady se mnou 2 měsíce se bav. A já velmi rád načerpám, ať už je z jakékoliv politické strany, co jste dělali, proč jste dělali a v tom dobrým budu pokračovat. To se nám prostě nedaří. U nás se prostě po volbách se stáhnou rolety, změní se to úplně a přijde někdo nový, který zase má ambici to jako napsat jinak. Jo. A pak samozřejmě jste pod tlakem toho, že ti lidé chtějí ty výsledky okamžitě a hned a moc dobře víte, že v některých profesích oblastech to nejde. Že prostě budete budovat něco, co bude sklízet někdo úplně jiný, ale musíte s tím umět fungovat. Ale já tady ještě potrhnu jako jednu věc. Jo. Třeba tady, když se bavíme o těch dividendách a o tom, jakým způsobem tady ty finanční prostředky tečou, odtékají a tak dále. Já jsem včera viděl titulku E15. A kdo jste ji četli včera, tak tam byla otázka toho, proč ČES má tu komplikovanou investici do větrníku ve Francii. A já si kladu otázku, proč ČES investuje do energetických zdrojů v Německu, ve Francii a jinde. Proč Safran neinvestuje masivně u nás? Aby jsme tady měli dostatečnou základnu výrobních kapacit, aby jsme byli schopni i díky tomu nějakým způsobem nabízet přijatelnou cenu energie, byť se určuje na burzách. Ale proč ten čas chodí ven? Proč to neotáčí u nás? Proč neroztáčí kole ekonomiky malých a středních firm, které by se na těch zakázkách mohli podílet? A to je třeba jedna z věcí, kdy na tom má podíl zodpovědnosti vláda. Takže to jsou třeba věci, které je potřeba také umět napravovat, protože někdy hledáme ta velká řešení a ta malá, ze kterých se může skládat ten výsledek potom ve finále, nám utíkají. Pane ministře, proč ČES stále expanduje do zahraničí místo toho, aby podporoval naši vlastní ekonomiku? Je to přece jenom stále z velké části státní firma? Ne, to je sociální engineering pro boha tohle. ČES z 95% investuje v České republice. Jadernou elektrárnu staví tady, všechno ostatní má tady. To, že investuje do větrníku ve Francii, no prostě tam fouká vítr, že ve Francii tady u nás nefouká, tady máme prostě pár větrníků, to je přece úplně jednoduchá. Kolik udělal ČES fotovoltaik v České republice za poslední 3 roky? Děkuju. No ne, tak ČES nakoupil ty fotovoltaiky, některé, jo, to znamená... Ale nových. No ne, tak to je, jako přece tady nemůžeme dneska řídit politiku ČESu. ČES je korporace, která má třetinového vlastníka komerčního. Stát tam má sice majoritní účast a stát třeba promluvil, respektive do toho, jakým způsobem se bude investovat jádro, a to je vůbec největší investice ČESu, která bude v České republice, na ní se budou participovat čeští dodavatelé. To znamená, tady teď nehrajme na to, že začneme ČESu přesně říkat, jestli má tam či onde. Naopak ČES prodává ty investice, které měla Balkán někdy před těmi 10-15 lety, což si nemyslím, že byla úplně teda šťastná trefa. To dneska prodává a ty peníze mimo jiné alokuje tady, ale prosím vás, to jestli ČES prostě investoval do větrníku ve Francii, přece nemůžeme z toho udělat to, že ČES bude investovat jenom v České republice, on je kotován na burze a on se zodpovídá svým akcionářům. Uvedl jako příklad, ale z nových zdrojů ČES za poslední 4-5 let v České republice nevybudoval skoro vůbec nic. To je ta ukázka toho, že toto prostě se nemá dít. Ten ČES má být tím lídrem. Ne, tak vy říkáte, my máme říkat ČESu, že má investovat do fotovoltaiky? Tak kdo je hlavně akcionář? No ne, kdo nese hlavní zodpovědnost? Tak to nejde, ale tam je management, který se zodpovídá za hospodářské výsledky, on si musí zvážit, do čeho bude investovat a do čeho ne. To z toho vytvoříme rovnou socialistický podnik. Ne, na základě investiční strategie a hlavně akcionář za to nese spolu zodpovědnost.
sociální inženýrství, to prostě podle mýho názoru absolutně. Pane Jiránku, tady jsme, teď sledujeme debatu dvou pánů, kteří jejíž politické strany, za které kandidují, tady v posledních letech vládli. Vy jste tu nový, vy jste ještě v celostátní exekutivě nepůsobili jak Piráti, tak Starostové. Jak změnit nebo rychle dohnat to, co vlastně tady pan Švejnar zmiňoval, co všechno se tady nepovedlo za těch posledních 30 let vybudovat. Tak jak to co nejrychleji dohnat? Já se nejdřív vrátím k tomu, že jsem chtěl reagovat na to, co se tady řešilo před chvilkou. Já si myslím, že ta kontinuita minimálně těch hlavních myšlenek a strategií je opravdu zcela zásadní problém, který u nás je. To znamená ta diskontinuita při každé výměně na tom ministerstvu. Já jsem si třeba už před rokem uvědomil a poslední rok si toho všímám víc, je, že já jsem vlastně nebyl za 4 roky pozván ani jednou na ministerstvo průmyslu jako pirát, který, řekněme, řeší MPO, abychom probrali nějakou společnou strategii. Byl jsem tam jednou, kdy jsme řešili aukci na 4. operátora, ale za 4 roky vlastně nikdy. To znamená, já teďka přijdu a pan ministr, pokud, řekněme, se bude měnit vláda, tak pan ministr a zaměstnanci, kteří třeba na něčem několik let pracovali, tak se budou modlit, abych já a můj tým tu jejich práci, která bude z velké části třeba dobrá, tak abychom ji převzali a pokračovali v ní. Ale to přece jsme mohli vyjednávat, projednávat a ladit už během celého volebního období. Já jsem velmi konstruktivní člověk, pan ministr to ví, to znamená, my se opravdu můžeme bavit a v těch dlouhodobých strategiích my nejsme nepřátelé, ale bohužel politická situace je u nás nastavená tak, že jeden vyhraje a ten v opozici je nepřítel, tomu se nesmí nic říct, aby na nás něco nevytáhl, aby nějakou strategii v médiích nepředstavil o den dřív než my a tak dále. A to si myslím, že je hlavní problém. Ta stabilita a ta kontinuita by měla být minimálně, aby jsme se domluvili na vzdělávání, na důchodové reformě, na transformaci té ekonomiky směrem k přidané hodnotě, tak to jsou věci, které trvají 20 let a my se na nich musíme domluvit, ať už tam bude ten nebo ten a musíme lidem říct, tohle je ta strategie, kterou jdeme a když nějaký nová strana nebo jiná strana přijde a nebude to strategii dodržovat, tak aby lidé viděli, ano, to je někdo, kdo prostě nedodržuje tu dobrou strategii, která se postupně vylepšuje, upravujeme a jde špatným směrem. A to by měl být ten tlak na ty politiky. Máme tu dotaz ještě z naší rady expertů. Pan Werner možná chce reagovat na to, co tu právě zaznělo. Děkuji za slovo. Já bych se pokusil odpovědět panu Švejnarovi na jeho otázku a vlastně zároveň tady publiku odpovědět na to, co bychom rádi slyšeli od účastníků na panelu. Kulhající kobyla dojde k vytyčenému cíli dříve, než anglický plnokrevník klusající nahoru dolů, zprava doleva podle i klientelistických zájmů. Ano? Ten problém, který je, tak my jsme skutečně pohybujeme v začarovaném kruhu stagnace. Já jsem to popsal a je to publikováno veřejně na webu České manažerské asociace, jmenuje se to Diagnoza českého průmyslu, kterou jsem představil 11.12.2018 na Hradě na fóru 400 nejvýznamnějších exportérů. Standing ovation, ale zapadlo to tak jako inovační strategie vlády České republiky, Czech Republic, Country for the Future. Ten problém spočívá v tom, že jsme si špatně vyložili globalizaci, princip globalizace. Ano, my jsme v těch 90. letech se vydali směrem být dobrým subdodavatelem, najít svého strategického partnera. Princip globalizace těch tržně vyspělých ekonomik spočívá v tom, že chceme v rámci otevřeného světového trhu prodat do celého světa svoje vlastní, finální, konkurenceschopné výrobky. Těch finálních výrobků, a to je fenomén, jsou tisíce, miliony, tyhle označky, pásky na to, knoflíky, cokoliv, miliony, prodávat do celého světa, ano, a těm, kteří nejsou schopni touto cestou jít, tak nabídnout tu nejméně placenou, nejméně náročnou, nejméně kvalifikovanou práci, který si udrží obživu. Ano? A to je ten problém České republiky.
kde nemáte finální výrobek, tam se nedá inovovat. Pane Vernere, máte konkrétní dotaz? Nechte mě domluvit, já si myslím, pane Novotný, já odpovídám na to, co je podstata celého problému. A ten problém je zakonzervován tím, že některá témata jsou stále totálně tabu pro ten fakt, že jsou na politické scéně stále lidé, kteří jsou autory, spolutvůrci té špatné strategie. To znamená orientovat se na subdodavatelství nefinálních výrobků. Hrubý domácí produkt České Německé republiky nestojí na Siemensech, Volkswagenech, Mercedesech, jak si tady populace myslí. Ten je tvořen, já nevím, před 3 lety to bylo 85% HNP, který je vyšší národní produkt než domácí, z malých a středních firem, ale pozor, vždycky s jejich finálním konkurenceschopným výrobkem prodejným do celého světa. A toto je ten problém, který se musí rozetnout. Tady se prostě musí najít vlastenci, který toto nazvou pravými jmény, zavřou ústa těm lidem, kteří jsou nositeli, autory těchto zastaralých ideologií, neuvěřitelně propadlých. Podívejte se, co se vytvořilo za jeden jediný rok, co se svádí na covid, přičemž náklady covidu už sem na konci jsou, já nevím, 200, 300 miliardám. Všechno ostatní jsou nedostatečné příjmy státu z faktu, že není co prodávat. My nazýváme exportem výrobu komponentů pro někoho, kdo prodává například auto na export. To přece není žádný export. My si sami namlouváme věci v duchu hesla, nemusí to být, ale musí to vypadat. Ta míra populismu, která se dostala na politické scéně, je v odpovědi na totální degradaci české společnosti, neboť ta míra, poslední věta, neboť ta míra lidského umu, kterou my potřebujeme v tom průmyslu na ten druh profesí, pracovních příležitostí, který máme, neustále klesá. My jsme zrušili tradici. Ano, potřebujete k prosperitě kvalitní lidi, máme je. Ale tradici, tady nejsou podniky, už vůbec ne český, s vlastním finálním produktem. Tady není co inovovat, tady se vlastně začíná znova. Je potřeba to říct těm pánům Klausům, Kočárníkům, Dlouhým a těmhle těm všem, kteří nás krmili těmhle těma věcma. Já jsem podnikatel, 30 let podnikám. Ano, podnikám receptem tržně rozvinutých ekonomik. Německa, Švýcarska a naši konkurenti jsou Švýcaři a Němci. Takže je to extraliga, kde se musíte sakra ohánět a velmi rychle pochopíte. Poslední věta. Já jsem byl 8 let subdodavatelem. Samozřejmě, už opravdu protože poslední, jsem musel protože vydělat i peníze. Brzy končit. Ano? To znamená, já znám svět subdodavatelů. Subdodavatel, to není nadávka. Ale je subdodavatel finálního výrobku, výrobce motorů, převodovek, ložisek a nefinálních. A to je náš problém. Děkuju za pozornost. Děkuju, tak to byla poměrně velmi kritický ohlas ze strany podnikatelské sféry vůbec nejenom na ten aktuální stav, ale na vlastně celou historii posledních 30 let České republiky. Mnohokrát tady padlo vlastně slovo vzdělávání, ke kterému jsem slíbil, že se vrátíme ještě. Vy jste už zmínili, že to může být jeden z těch klíčů, jak vlastně tu situaci změnit. Jak právě a už to tady zmiňoval i pan Švejnar, opět i v tom vzdělávání se mnoho věcí nepovedlo, navzdory tomu, že ty výdaje na vzdělávání velmi vzrostly v posledních letech, tak stále nemáme prostě žádnou špičkovou českou univerzitu, aspoň v nějakém relevantním místě v tom světovém žebříčku. Jak chcete toto změnit, tak chce toto změnit konkrétně koalice Pirátů a Starostů, pane Jiránku? Děkuji za slovo. Já si myslím, že to, co říkal pan Werner, je prostě jasné pojmenování toho, kde jsme teďka. A on říkal, opravdu ten restart by tady měl být. Já si myslím, že ohledně vzdělávání, moje zkušenosti, protože jsme v rámci mých aktivit například prováděli
v Trutově a na Trutnovsku jsme dělali projekt fiktivních firem na střední školách, kdy jsme studenty nechali v několika malých týmech vytvářet podnikatelské projekty. A mé zjištění, že vlastně lidé, kteří jsou ve třeťáku nebo ve čtvrťáku, za půl roku končí střední školu a jdou do pracovního procesu, tak oni vlastně ve třeťáku, ve čtvrťáku ani nevěděli, jak nastavit mzdy. Byli tam opravdu jako někteří, pár ano, světlé výjimky, zajímavé projekty, ale drtivá většina lidí vůbec není připravena do toho procesu jít. A já si myslím, že to, co bychom měli v základu řešit, je vedle samozřejmě mnoho jiných věcí. Já si myslím, že nám chybí výuka a povzbuzování k podnikavosti. Bavil jsem se s jedním profesorem z vysoké školy ekonomické, ten mi říkal, že když se ptal před 20 lety studenty, ať zvednou ruku v 90. letech, kdo chce podnikat při první hodině, tak 90% lidí zvedlo ruku. Dneska říká, že to je 10% lidí a zbytek chce pracovat zaměstnanecky v korporátu a v nějakých velkých firmách. My to musíme otočit, abychom vybudovali v lidech tu podnikavost, to přemýšlení podnikatelské. A to se tady taky povídá už poměrně dlouho. Jak konkrétně to chcete udělat? Je to o tom, že musíme přijít na ty střední školy, musíme tam dodat komunikaci a spolupráci s firmami, tak aby ty studenti viděli ty úspěchy, aby dokázali, že studenti, kteří nemají rodiče podnikatelé, vlastně nemají tu životní zkušenost s tím, co lze jako podnikatel dělat, co lze dosáhnout, jak přemýšlet, jak fungovat. A to je to, co musíme těm mladým lidem dodat, aby si mohli vyzkoušet to podnikání, aby viděli ty možnosti, ty směry. A myslím si, že to je to, co třeba bohužel jako tak trvá posledních 3 roky na ministerstvu průmyslu, to je vytvoření krajských inovačních center, třeba po vzoru JICu a MSICu, že ostravského a brněnského inovačního centra, tak, aby v každém kraji takovéto inovační centrum bylo. A jedna z těch noh, kterou už 2,5 roku vymýšlíme na Czech Investu a prosíme ministerstvo, aby na to dalo peníze, bohužel to stále trvá, tak jedna z těch noh je právě podpora učení podnikavosti na středních školách v regionech. Tak, aby ta inovační centra za spolupráci s podnikateli a za spolupráci s těmi školami vytvářely projekty, které budou na těch středních školách pracovat s tou podnikavostí, s těmi fiktivními firmami. Nebo přímo, jak tady říkal Marián, když jsme se bavili před začátkem, příklad smíchovské průmyslovky, kde opravdu jsou ty startupy. Ale když přijdete do pohraničí, tak tam nic takového není. A my potřebujeme, aby ty studenti napříč celou republikou se v tomto učili. Když řeknu poslední větu, to, co my potřebujeme, je zvětšit tu základnu. Pokud teďka máme v ročníku 110 000 dětí, z nichž 10% přemýšlí o podnikání, tak když to zvětšíme na 20%, tak ta základna toho podnikatelského přemýšlení, tak aby ten trichtýř se postupně zvětšoval, prostě budeme mít větší možnost získat ty kvalitní střední firmy anebo nějaký unikorny jednorožce. Pane Jurečko, vy máte jako koalice spolu v programu, že nastavíte jasný model spolupráce škol s výrobní sférou. Já si myslím, že to má většina politických stran v programu něco podobného a myslím, že to měly politické strany i v minulosti. Tak proč to stále v těch programech takhle opakujeme a ten jednoznačný nový model prostě nenastavíme? Nebo řekněte, jaký je ten model? Tak, jaký je to model? Já tady navážu na to, co říkal teďka Martin na konci. Já když jsem měl možnost seznámit, jak funguje třeba průmyslová škola tady na Smíchově s panem ředitelem Sáblíkem, tak my tady vždycky nadáváme na systém a on ukazuje, že v tom systému to ideálně může fungovat. To není hraní na startupy. Tam jako studenti od druhého ročníku ty startupy reálně dělají. Startupy, které jsou schopny generovat tržby i zisk, odnáší si ty startupy do svého dalšího života podnikatelského. Ta škola na vybavení té školy to ty děti nechá dělat. To je úplně super, ale co mě fascinuje, já přijdu k nám do kraje, začnu se bavit s ředitelemi našich škol středních a oni o té škole neví. Tady nefungují ani přenosy dobré praxe, aby se ti lidé mohli inspirovat. Nám tady dočasto chybí ty věci z hlediska jakoby přenosu toho know-how, neskrývat to někde pod pokličkou, ale říct, ale tohle funguje. Funguje to v tomto systému, v těchto zákonných parametrech, můžete to dělat. Pojďme to šířit. Ano,
že hráli jsme tady na platy, tady se udělal určitý posun, je to dobře, musíme to udržet, aby opravdu ti lidé byli motivováni v tom školském systému fungovat, učit a aby byli nadšení, aby tam neučili ti, kteří se neuplatní nikdy jinde na pracovním trhu. To se mění a to budeme ještě chvilku dohánět, tento deficit těch lidských zdrojů v tom školství. A za mě potom je to otázka ještě vnést ty prvky duálního vzdělávání a daleko blíže vtáhnout zástupce podnikatelského sektoru nejenom nějakou symbolickou účastí v té školské radě. Jo. Ale i v tom, že prostě ta, nebo ty firmy se budou podílet na tom, že buď to jejich lidé budou mít přístup tam chodit učit, opravdu odborníci z praxe, což dneska se neděje, tak jak by se mohlo dít, a pak, aby ty firmy třeba i měli zájem některé společně tu školu třeba vzít jako zřizovatele, protože mě jako zůstává rozum stát, když znám situaci z některých krajů, kdy prostě firmy přišly a řekly, my bychom si chtěli sami tvořit tu personální základnu. A kraj řekl, ne, my vám o tom se bavit nebudeme, školu nedáme k dispozici. A ty firmy si z donucení ve stejném městě museli udělat stejnou střední školu se stejným zaměřením. Ta škola dneska jako roste kvalitativně, předbíhá tu krajskou. To jsou ty limity. My prostě ten politik musí pochopit, my to nezvládáme a je lepší, když najdu dobrého partnera, tak mu to předám. A prostě on to bude táhnout kupředu. Tak to jsou některé momenty, které uvádím jako příklady, jako praktické, jak se to dá jako posunout dál a změnit. Pane ministře, vy máte velmi podobně obecnou větu v programu Hnutí ANO, že podpoříte podnikavost dětí. Jak konkrétně chcete ty děti přimět k tomu, aby třeba chtěli jednou založit vlastní firmu, jak tady o tom mluvil Martin Jiránek, jak změnit ten poměr, že většina těch dětí prostě podnikat dneska nechce? Tak my nedáváme žádné obecné vize. Když říkáme podnikavost, tak to není o tom, že začneme děti učit podnikat na základních školách. Podnikavost to je prostě něco, co přirozeně prostě v těch lidech buď je, nebo není. Pokud někdo má buňky k podnikání, tak prostě podniká šikovný. Pokud je nemá, tak ho do toho nervujeme, protože celá řada dětí prostě chce být aktivní úplně v jiné sféře. My potřebujeme na základní školu úplně jinou věc. Potřebujeme tam prostě opětovně zavést technické vzdělávání, praktickou výuku a tu dneska zavádíme předmětem technika, což je novodobá praktická výuka spojená nás novými technologiemi. To je to, o čem se tady 20 let mluvilo. My už jsme aspoň dělali ten pilotní projekt, běží to na 60 školách. A to, jestli člověk umí podnikatelsky přemýšlet, to radši, ať se učí pořádně matematiku a v té matematice, když se bude aplikovaně učit, tak svým způsobem k tomu dojde. A teprve třeba na střední škole, na vyšší, tam rozvíjíme i nějaké, řekněme, základní třeba manažerské dovednosti. Ale tady prostě my jedeme teď jako od Šumavy k Tatrám. Já na tom musím reagovat na některé věci. Pan Jiránek říkal, chtěli bychom být více aktivní v těch formulování těch strategií toho rezortu a já, když tam přijdu, říkáte, tak možná něco změníme. To je přesně ten špatný pohled. Přece strategii neurčuje a nedělá ten ministr. Tu dělá tým, který si pod sebou najde, jsou to kvalifikovaní lidé a já věřím, když tam třeba pane Jiránku budete, takže prostě vyjdete z toho, co ten tým tam vytvořil a nepřijdete tam, nezačnete to bourat. A jestli ano, tak vás začnu strašit v noci, protože to by bylo prostě úplně to nejhorší, co můžete udělat, ale praktičtě bych to udělal tak, že bych vám ve sněmovně udělal ze života peklo. Jakožto opoziční v politik, který bude kontrolovat hospodářskou politiku a berte to tak, že bych budu kontrolovat velmi, velmi tvrdě. To, co říkal, a to je zásadnější, pan Werner, a víš, že si tě velmi vážím, děláš skvělé věci, ale nemůžu s tebou chcela souhlasit, protože tvůj úhel pohledu je z nějakého prostě 1-2% firm, které pracují s velmi vysokou přidanou hodnotou, jsou velmi úspěšní. Takhle to nemůžeme ale hodit prostě na celou společnost a na celý biznis. Ať si firmy podnikají, kde uznají za vhodné. Jestli chce být subdodavatelem, dodavatelem, služba, to je na něm, je to jeho podnikatelské riziko, on si rozhoduje o tom, jak bude podnikat. Ale my motivujeme k tomu, aby jsme šli do té finální produkce, to znamená zdroje a případnou další podporu, nemusí to být jenom finanční, dávejme tam, kde ta finální produkce bude. To je správná cesta, protože tam, kde je finální produkce, je i přidaná hodnota. Ale zase nesešněrovávejme to tak, že kdokoliv jde dodavatelem, subdodavatelem, subsubdodavatelem, tak jako by měl být prostě někde méně cený. To je na něm. A je celá řada firm, která prostě nepotřebuje žádnou podporu, nic od státu vůbec nechce, dělá subdodavatelský režim, solidně funguje, zaměstnává a je to prostě na jejich rozhodnutí a je to v pořádku. Pane Jurečko, je to tak, jak. Já bych dovolil se ještě dvě poznámky. Jednou ještě to, co říkal pan Werner, je opravdu problém v tom uvažování těch vrcholných politiků. Jestliže prezident před rokem a půl přijde na návštěvu Karlovarského kraje, tam prohlásí, že uhlí je naše zlaté vejce, tak to v době, kdy řešíme globální oteplování a nástup nových technologií v oblasti obnovitelných zdrojů, tak to není evidentně jako ten progresivní způsob myšlení, jak do budoucna tu Českou republiku nastartovat, aby byla konkurenceschopná. To vám jako příklad. A pak si dovolím ještě jednu poznámku.
Tady Karel Havlíček mluvil o spoustě strategií. Je dobře, že se dělají, mají se naplňovat, mají mít potom aplikační část vyhodnocování, proč to nefunguje třeba ty cíle v rámci té strategie. Ale já řeknu příklad. Tady je strategie popsaná rozvoje autoprůmyslu. Od roku 2016 se tam píše jako jedna důležitá věc, podpora autonomního řízení v legislativě. Nic se proto neudělalo. Tady v Německu to mají, v Rakousku to mají, my jsme automotiv velmoc, ale naše firmy s tím nemůžou pracovat. Čeká se na to a náměstek prostě na ministerstvu dopravy jako není progresivní, aby řekl, pojďme to připravit a pojďme to dotáhnout do konce. 4 roky nic. Takže strategie napsaná, krásná, super, aplikace do té praktické části chybí. Mluvíme tady o moderní energetice, mluvíme tady o věcích, tady Karel Havlíček ví, o čem teďka budu mluvit, a to je otázka třeba akumulací. Jo, proč se to jako nedotáhne, proč se čeká, říká se, počkáme až na velkou novelu, ta bude za rok, za dva, mezi tím běží čas, mezi tím ty firmy naše, které v tom mají to know-how, chtějí být prostě úspěšné, nemohou říct zahraničním partnerům, pojďte se podívat na desítky nebo stovky instalací v České republice, no my na to nemáme legislativu. Takže tady mě strašně chybí větší dynamika těch popsaných tun materiálu, překlápět to do praxe tam, kde stát má za to zodpovědnost a kde to má dělat. Pan Werner chce ještě něco dodat, jenom krátce, aby jsme ještě dali prostor taky našim dalším expertům, jenom krátce. Nebudu nikomu bránit, když se bude hlásit, pokud se nehlásí, tak mě nebraňte, abych odpověděl na otázky, které jsou podstatné. Děkuju za pochopení. Nedá se než souhlasit, ale já jsem neřekl nic jiného. Já říkám, že ekonomika jakékoliv země, kde 3% podnikatelů, podnikatelských subjektů se zabývají vyšší mírou lidského umu, no tak dopadne špatně, a to je náš případ. Já nemám nic proti subdodavatelům, to je skutečně legitimní. Ano? A teďka k tomu, v Německu je to přesně obráceně, tam 85% podnikatelských subjektů je s finálním výrobkem minimálně. Ano? A teď k tomu tématu vzdělání. Já bych se pokusil zamířit na desítku. A logika všech vás tady odpoví, ano, teď on má pravdu. Ten problém nezačal ve školství. To znamená, reforma školství nemůže začít odzadu. Ten problém, když se podíváte na průběh posledních 30 let, co se dělo v průmyslu, to je té části národního hospodářství, s kterým stojí a padá hrubý domácí produkt, tak se dělo to, že jak mizely ty podniky, které měly vývoj, svůj vlastní finální výrobek vždycky potřebuje, bez dotací, zmizel. Vývoj, výzkum, technologie, projekce, konstrukce na začátku a na konci mizely, u těch subdodavatelů nefinálních výrobků nic takového není, a na konci mizel marketing, prodej, servis a tak dále. To jsou pracovní příležitosti s tou nejvyšší mírou lidského umu. To znamená, na trhu klesala poptávka, nabídka nejdříve, těch subjektů bylo míň a míň, poté poptávka po těchto profesích. Stále se držím jenom logiky a svých zkušeností 30 let. K tomu neuvěřitelně tupý, hloupý, stále se opakující systém financování škol, součin počtu studentů krát příspěvek na studenta. Ano. A v obráceně zpětná reakce, kdyby tady byly subjekty, které skutečně potřebují vzdělanou pracovní sílu všech profesí od zedníka po vědce, tak ten trh si sám poradí. On prostě nebude přijímat ty nespůsobilé studenty od těch škol, který přibírají studenty, který na to vůbec nemají, aby to udělali. Sám si to trh vyřeší. A poslední věc, ano, ale my jsme celých 30 let podporovali to subdodavatelství nefinálních výrobků. V tom je ten problém. Přestaňte tuhle podporu a to bude ta největší podpora a začátek toho, že se to pokusíme otočit. Začínáme s neuvěřitelně hrozné výchozí pozice. My jsme doslova vygumovali tradici. Děkuji. Ne, já musím na to reagovat. Mně se jako nelíbí to sebemrskačství. Jo? Nezlob se na mě. Prostě Česká republika na tom není špatně. A teď to neříkám vůbec, jestli to záležitost této vlády, no předcházející, předcházející. Česká republika dneska má velmi dobré jméno ve světě biznesu, ve světě výroby, ve světě i vědy, výzkumu a rozhodně nehraje žádné druhé housle. A to je důsledkem prostě pracovitosti našich lidí, ale je to i v důsledku prostě školského systému, je to v důsledku prostě kvality firm a tak dále. To, že musíme směřovat ten vývoj tam, kam dneska jde svět, to znamená finální produkce, přidaná hodnota, zase bych se opakoval, to, co jsem tady říkal, to je pravda. Ale prosím pěkně, nehrajme se na to, že máme nějakou katastrofální výchozí pozici. Máme velmi dobrou výchozí pozici, je to záležitost nás všech,
všichni na tom mají nějakým způsobem podíl a konečně i ty výsledky, které vidíme dneska třeba v exportu. To znamená, ty nejsou špatné. My jsme dneska jednou ze 6 nejvíce otevřených zemí. Máme 80% podílu HDP vůči exportu, což je výsledek toho, že o naše zboží je zájem. A proč je o něj zájem? Protože je dobré, protože je kvalitní a je dobré. Proč? Protože to vyrábí dobré firmy, ve kterých pracují schopní lidé, kteří tady vystudovali dobré školy. A to, že to musíme lepšit, je pravda, ale prosím, fakt bez toho sebe mrzkačství. Já si dovolím jenom drobnou poznámku. Podívejme se na trendy. Podívejme se, jak nám roste za poslední roky digitál. Tam nemůžeme mluvit o nějakých tupých subdodávkách. Jako lidi a firmy, kteří vytvářejí výsledky a produkty v oblasti digitálu, musí mít jako velmi dobré znalosti. A dneska jsme na 9%. A já si troufnu tady říct, za 2-3 roky digitál přeskočí automotiv. Pánové, ještě oslovím pana Maříka, pana Vytázka, jestli se chcete na něco zeptat, pan Mařík kýve hlavou, tak prosím o dotaz. Já bych chtěl říct, že ve školství, ve vědě se udělalo za 30 let spoustu práce. Ta základna, kterou máme, je obrovská. Teď jde o to, aby jsme z toho průměru, protože průměru jsme velmi dobří, vychováváme lidi, kteří se v průmyslu uplatní, teď jde o to, aby jsme se posunuli ke špičce světový a na těch žebříčcích a na druhé straně, aby ten obrovský potenciál se otevřel českému průmyslu. A to jsou věci, které nepřekonáme, pokud zachováme současný stav řízení vysokých škol. Vysoké školy řídí akademické senáty. Ty jsou dobrý v revoluční době, ale v současné době nikoliv. Ty vedou k průměru a brání k těm špičkám, aby opravdu mezinárodně někam stoupaly. Ty brání transferu, protože v tom senátu není jediný zástupce průmyslu. Existuje správní rada, kde jsou zástupci průmyslu, kde jsou zástupci státní správy, ale ta má nulovou rozhodovací moc. Tak se chci zeptat, jestli jste připraveni zasáhnout do vysokoškolského zákona a toto napravit tak, aby ty školy mohly směrovat směrem k průmyslu a směrem ke špičce. Několik vlád se o to pokoušelo, ale vždycky se nakonec od toho couvlo. Tak teď si znát váš názor a odhodlání. Děkuji. Tak pane, určitě, pane Švejnare. Já s tím úplně souhlasím a čistě, aby to bylo konkrétní. Když se podíváte, jak fungují špičkové univerzity ve světě, tak fungují manažersky. Jo? Tam opravdu ten rektor, prezident univerzity, tam je, aby tu univerzitu posunul nebo udržel na té špici, kde je. Jo? Ten úkoluje děkany, děkani úkolují další. A když nejdou, tak letí. Jo? Čili ten systém opravdu je tvrdý chlebíček. Když jsme vědci v této kategorii, tak ta špičkovost se dosáhne právě tím. Takže ta otázka je velice na místě a jste ochotni teda to takhle změnit, aby to opravdu jelo. A možná ještě širší komentář potom dál. Není to vlastně způsob, jak jít, podívat se, kde jsou, řekněme, ty nejlepší systémy v čemkoliv řízení státu a zkusit, jestli by to nebylo správné, je sem převést, neobjevovat Ameriku, ale čistě ji skopírovat tam, kde je nejlepší. Jo? Ne Amerika, ale celý svět se všem. Děkuju, pane Jiránku. Jasný dotaz. Jste ochotni sáhnout do vysokoškolského zákona a změnit ten systém řízení vysokých škol tak, aby lépe odpovídal tomu, co tato země potřebuje? A já si myslím, že určitě, protože školství je prostě z mýho pohledu a jak tady říkáme vlastně všichni zásadní a to vysokoškolské, to je ten bonus nad tím středoškolským a tam musíme sáhnout. Takže já osobně určitě a jak byl ten přenos těch zkušeností ze světa, my bychom chtěli založit něco jako Policy Lab v Německu, agenturu, tým, nebo jak bych to nazval, která bude právě hledat ve světě ty nejzajímavější věci a zkoušet vymyslet, jak by se ty nejlepší věci daly převést k nám, že samozřejmě vždycky je potřeba je upravit na náš systém. Takže ano, tímto, jak mluvil pan profesor Švejnar, tímto směrem rozhodně chceme jít a mně se třeba ohromně líbil přístup Estonska ve školství. Oni si prostě po tom, co se, řekněme, osvobodili, tak si někdy v roce 1996 a 7, tak si politická reprezentace řekla, kde je nejlepší školský systém na světě. Oni řekli, ano, je hnedka kousek přes moře ve Finsku. Domluvili se s Finy, kteří už v té době byli v mezinárodním srovnání velmi kvalitní a během 15 let dokázali to své školství Estonci s pomocí Finů změnit. A teď v posledních letech jsou na prvních třech pozicích ve srovnání PISA estonští studenti a jde jenom o to prostě, jak zaznělo, nevymýšlet kolo. Jo? Takže za mě
tímto směrem je jednoznačně správná cesta a pokud na to budeme moct mít vliv, tak to určitě budeme dělat. Pane Jurečko, změníte vysokoškolský zákon, ve vašem programu jsem nic podobného nenašel. V programu to přímo napsáno není, ale chceme tuto změnu udělat. Já mám osobní a bohužel musím říct i trpkou zkušenost jako člen 3 správní rad univerzit, kde jsem mohl působit a ještě v jedné působím. Tak naposledy, kdo to možná znáte, a na bázi slučování vědecko-výzkumných center na Univerzitě Palackého za poslední 3 roky. Univerzita dneska není řiditelná manažersky. Rektor není schopen manažersky rozhodnout. Prostě jednotlivé fakulty jsou schopní ho pak fakticky vydírat. Správní rada nemá prakticky žádné kompetence. Takže to je opravdu velký problém. A tady souhlasím, že nás to drží v té průměrnosti a neposune nás to nahoru, protože si tam potom jednotlivé, řekněme, fakulty a jejich části hájí prostě své partikulární zájmy. A kromě ještě té změny vysokoškolského zákona vnímám jako velmi důležitou změnit i zákon o vědecko-výzkumných institucích. Stát má stále nemálo výzkumných ústavů, které zřizují jednotlivá ministerstva a i tady udat jakoukoliv manažerskou změnu je věc nemožná. Prostě to je jako mašinérie, kterou ten minister má pod sebou. A já jsem neměl těch výzkumáků 7. Jsou to stovky lidí, dáváte do toho obrovské peníze z veřejného rozpočtu, ale vy nemůžete prostě šlápnout na to, aby ty výzkumáky měly daleko větší progres, protože na to nemáte zákonné pravomoci. Pane ministře, podpoříte případně kolegy v návrhu na změnu vysokoškolského zákona, na změnu fungování výzkumných ústavů, které jsou třeba pod ministerství? To je obrovská výzva. A všichni víme, že by se to mělo změnit. Nezměnilo se to, pane profesore, ale hlavně proto, že proti tomu vždycky byla akademická sféra. Vy jste světlou výjimkou, to, který to dělá jinak a který razí prostě trošku neortodoxní metody a postupy taky máte výsledky. Ale kdokoliv, kdykoliv s tím přišel, a pan Jurečka a jeho strana byla, já nevím, v kolika vládách, možná skoro ve všech těch posledních, tak velmi dobře vědí. 1/3 to období, pane ministře, 1/3 těch 30 let, děkuju. Dobře, tak v těch posledních, jo, nevím, vládách, který jsme řešili, ale i ta třetina je strašně moc. Oba jste měli velmi podobný vliv, si myslím, v posledních 30 letech. Ne, já to neříkám ani proto, že bych to někomu vyčítal. Jo, já to říkám proto, že je to o odvaze ministra školství, který je v zajetí samozřejmě těch akademických sfér a nikdy to zatím nedopadlo, protože akademici, rektoři, všichni ti řekli v žádném případě nikoliv. A to je samozřejmě otázka, jestli se vůbec prostě toto podaří prolomit, ale to, že by to bylo třeba, o tom není nejmenší pochyb. Pak je tady druhá cesta, protože my možná příliš sázíme na to, že všechno změní zákony a ty zákony prostě, které když dokonale uděláme, tak budeme mít dokonalý svět. Neexistuje dokonalý zákon, neexistuje dokonalý svět, existují lepší či horší lidé. A i v tom současném stavu, když jsou schopní lidé, dobří rektoři, dobří děkani, dobří šéfové výzkumáků, tak to funguje velmi dobře. A vy jste, pane profesore, jedním z úkazů toho, když to tam nemáte tak jednoduché, ale váš ústav funguje velmi dobře. Druhá cesta je škálování. A to je to, co my říkáme, na to nepotřebujeme žádný nový zákon. Škálování, nebát se toho, to je ten americký přístup. Prostě vezmu univerzity a řeknu 1, 2, 3 až 28 podle výzkumných aktivit. Musím si jenom férově nastavit ten model, který jsme nastavili přes 2017 plus metodiku. Rovněž jsme ji nastavili a funguje. Mimo jiné je to i díky tomu, že u toho byl pan Bělobrádek, ze kterým jsme to tenkrát rozvíjeli, aby jsme to nedávali do politického kontextu. A stejně tak se nesmíme bát hodnotit výzkumáky a univerzity. Ale pozor, tady to opět naráží na to, že těch prvních 10 bude spokojených, druhých 10 budou tak, no, mohlo by to být lepší, a těch posledních 10 se postaví proti tomu, protože nebudou chtít být vidět v té poslední třetině. A toho se nesmíme bát. Stejně tak jako s těma inkubátorama. Pane Jiránku, souhlasím s vámi, inovační centra, ale není to o množství inovačních center, ale je to o tom, že v ty inkubátory, ty inovační centra budeme hodnotit a budeme říkat, ten v Olomouci, ten je výborný, protože má dobrý výsledky a ty lidi, kteří odtaď odchází, se dobře chytli v biznesu a v exportu. A tenhle ten inkubátor v městě XY je úplně k ničemu, protože je to okrát o množství firem, hrajeme si na to, že je podporujeme, ale výsledek je nula. Pane ministře, jenom... Myslím, že rychlou reakci. Ne, ale my musíme vybudovat ty inovační centra. Vybudovat ty, některých kraje máme vůbec tolik, nemáme. Pardon, pane ministře, hodnoťme, to není pravda. Pane ministře, jenom jasná odpověď, tu změnu vysokoškolského zákona tedy nepodpoříte, protože se bojíte akademické sféry, abych to shrnul. Ne, vy mě asi špatně posloucháte. Samozřejmě, že tady nemůže nikdo říct nic jiného, než že ji podpoříme. Ale jste to neřekl. No, tak já nevím, tak možná prostě sedíme každý někde jinde. Samozřejmě, že to podpoříme, ale je otázka, jestli se to protlačí přes lobby vysokých škol. To je jednoduchá odpověď. Dobře. Já poprosím ještě pana Vytázka. Poslední dotaz.
Děkuju. Tak já bych řekl, že opravdu se udělalo hodně pozitivního a chtěl bych tady veřejně poděkovat za to, že teda pan ministr ustál ten tlak a nezastavil průmysl v tom dubnu nebo květnu, kdy ten tlak byl obrovský a naopak jsme se stali součástí toho systému boje proti covidu. Protože kdybyste to udělali, tak já jsem ten subdodavatel a už bych tady dneska s váma neseděl. Prostě nahradili by mě Maďaři, Poláci a už bych se do těch řetězců nevrátil. Takže za to děkuji. Nicméně zaznělo tady velmi dobré, hodnoťme inovační centra, hodnoťme vysoké školy, hodnoťme školy. A zaznělo tady velmi dobré slovo přidaná hodnota. Já teda s úžasem poslouchám po desítkách let, co chodím na různá fóra, že se nebavíme o produktivitě práce a nízkých platech, ale bavíme se tady o přidané hodnotě. Ale tu přidanou hodnotu tvoří i ty vysoké školy nebo i ty střední školy. A pro mě ta přidaná hodnota by se měla měřit a hodnotit. A to se podle mě neděje prostě efektivně. A proto tady vznikají školy, které podle mého názoru na tom trhu nemají co dělat. A ačkoliv už dneska si neuděláme teda za 3 dny práva v Plzni, tak pořád mám pocit, že prostě řada těch škol tady nemá být. Je jich příliš mnoho. A je to dáno tím systémem financování. Takže součástí té změny toho zákona by mělo být i ten systém toho financování. Hodnoťme to podle přidané hodnoty a to je to, jestli ten absolvent skutečně ten obor dělá. A to je jakoby jedno kritérium. A druhé kritérium, kolik vydělává a kolik vrací tomu státu na daních, protože je to investice státu do toho vzdělávání, kterou si v Americe a jinde prostě ti lidé platí a potom to splácejí pomocí těch půjček. A já se domnívám, že pak by nevznikaly ty vysoké školy, kde prostě vznikne pracovník veřejné správy, nebo já nevím, kolik potřebujeme sociálních patologů, ale to, co já si stěžuju, já absolutně nedostatek inženýrů v této zemi. Já mám podepsané smlouvy se 2 vysokýma školama. Nemáme dostatek prostě těch studujících, kteří by mohli řešit ty problémy, které máme v průmyslu. A teď nemluvím o tom, že o prázdninách to nefunguje vůbec a pan rektor prostě do konce srpna nepodepíše nic, protože tam prostě není. Ale já bych chtěl jednu jako konkrétní připomínku. Když už teda ty inženýry tady nemáme a vidím tady třeba pan profesor vedle mě je, pardon, já si to jenom takhle, ředitelem Českého institutu informatiky, robotiky, kybernetiky a umělé inteligence, tak já jsem absolvent kybernetiky, ještě jsem studoval za socialismu a bylo nás v ročníku několik desítek. Já jsem se ptal pana Vondráka, že hledám kybernetiky, protože děláme umělou inteligenci, děláme tyhle věci, kolik teda, jestli ten obor mají na VŠB v Ostravě. Jistě máme ten obor. Na denním studiu 0 a mají 2 doktoranty, kteří už dělají prostě v nějaké firmě, kteří si prostě dělají tady tento obor. Je to obor těžký, nás celkově v tom ročníku skončila asi jenom 1/3 za toho socialismu. Dneska prostě řada škol je taková, že když vás nepřejede tramvaj, tak ji doděláte. A to je prostě o té kvalitě. A vraťme se k tomu Baťovskému, prostě jestli chceš dělat ve veřejné správě, tak nejdřív 5 let dělej prostě v soukromém sektoru a potom můžeš jít teprve do veřejné správy. A já bych chtěl ještě jednu poznámku nakonec. Já tady slyším slova jako, a musím se zastat tady Ládi Wernera, byť si pana ministra taky vážím a děkuji za tu pomoc covidu. Nebylo to jenom to zastavení v tom toho průmyslu. Ale tady zazněly slova jako transferové ceny, no proč se vůbec o tom bavíme? Protože to je to, co tady vláda říká, že tady jsme měli prostě chybnou strategii, tak teda nebudeme mít průmysl 4%. Ze 4% jsou obvykle ty transferové marže, které vám ten úřad uzná, ale vy dobydem jako 1% ještě navíc nebo kolik, to je úplně zbytečná jakoby diskuze. Protože prostě, když to, nebo že zamezíme dividendám, tak si to ty podniky vezmou jinak, tak to nebude se jmenovat dividenda, ale nějak si to vyfakturujou. To je prostě o tom, že my potřebujeme české finální produkty, v Česku inženýry. A když už ty inženýry nemám, tak mi aspoň dovolte, abych si je přivez. Já jsem si vzal 5 inženýrů z Indie. Průmyslových inženýrů, kteří navrhují prostě dýchací přístroje. 9 měsíců mi trvalo, než mi bylo povoleno, aby vůbec mohli přijet a po 3 měsících museli dom. Prosím vás, to si z nás děláte legraci. Pane Werner, jenom kratičce. Já bych ještě doplnil 1-2 větama to téma reforma školství. Znova, jak jsem řekl, nemůžeme začít odzadu a teď to vysvětlím touhletou logikou. Věda dělá z peněz znalosti. Věda dostane-li peníze, vytvoří znalosti. Znalosti prostřednictvím inovací vytvoří zase peníze, které můžeme zpátky investovat do té vědy. Ještě jednou pomalu. Všechno je o finálním výrobku, který jedinej se dá inovovat. Věda udělá z peněz znalosti a ty znalosti prostřednictvím inovací vytvoří opět ty peníze. A teď, jak jsme úspěšný stát?
když nebudou tady subjekty, které ty znalosti promění v ty inovace a inovovat znovu se dá jenom finální výrobek, jak jsme řekli, jsou 1-3% subjektů, který dělají, tak nevytvoříte peníze a za rok máme bilion dluhu podle paní Schillerovej v následujících 8 letech ambice dostat se na vyrovnaný znamená plus další 3 biliony nesplatitelný touto strukturou průmyslu. Nesplatitelný. Takže nakolik my jsme úspěšní? Nezlobte se, pane ministře. Pane ministře, zase další porce kritiky na vás. Ne, to není, to je, pane moderátore, neposloucháte správně. Ne, jo, to není kritika. Myslím, pana Vytázka. To je, ne, tak jako to každý, jestli ta sklenice poloprázdná nebo poloplná. Jo. Já tady pány znám a myslím, že si v drtivé většině spolu rozumíme. Ale zase se teď dávají prostě různé věci dohromady. Co se týká toho finálního produktu, ano, je to cesta, ale není pravda, že se dá inovovat pouze finální produkt. Já můžu inovovat proces, já můžu inovovat poloprodukt a i s tím poloproduktem můžu být docela solidně úspěšný. Ne každý může vyrábět finální produkty, ale souhlasím s tím, aby jsme podporovali ty, kteří k tomu budou mířit. Co se týká celkového dluhu, to by byla samozřejmě diskuze na dlouhou dobu, ale velmi dobře víte, že prostě jsme zdědili dluh na úrovni 1,6 bilionu korun a do roku 2019 jsme ho nezvýšili, poměrově jsme ho snižovali ze 43% na 29%. Ano, teď jsme museli pustit žilou, protože jiná cesta nebyla, kdybychom to neudělali, tak prostě jsme byli úplně někde jinde a možná bychom tady dneska ani neseděli. Jsme v zadluženosti méně, než to bylo někdy v roce 2013-14, ale pravda je jiná, teď to musíme snižovat. A já jenom říkám, cesta není taková, že budeme zvyšovat daně, cesta je taková, že půjdeme přes ten výnos, chceme-li přes ten příjem z toho pohledu státu, to znamená přes tu přidanou hodnotu a nemůžeme se nechat zvyklat, že to srazíme za rok nebo za dva, musíme si to dát prostě do několika let a musíme jenom zvyšovat příjmy více, než budeme zvedat výdaje. To je jednoduchá matematika. Pane Jiránku, zaznělo tady vlastně ta zmínka o těch transferových cenách, vy jste to už o tom mluvil, o dividendách jste také mluvil, nebo máte to v programu. Neřešíme tady něco, co vlastně je důsledkem toho, že my neumíme prostě dělat znalostní ekonomiku, neměli bychom řešit ten prvopočátek? No tak jednoznačně, částečně reagujeme, ale mně se líbilo moc ten postřeh na to získání zaměstnanců. To je jeden z zásadních problémů, který slyším jak od malých startupů, tak od větších firm. Ve chvíli, kdy 9 měsíců int, v průměru je to nějakých 6 měsíců, to se získává cizí zaměstnanec a Rakousko, Německo to dělají 2 měsíce, Poláci to teďka změnili, je to na 3 týdny. Možnost získat třeba z Ukrajiny a tak dále. Jako my jsme v tomhle tak strašně pomalí, že než některé firmy získají svého zaměstnance, tak už vlastně třeba to místo ani nepotřebují, protože se situace na trhu změní. A pro tu firmu je to samozřejmě ztráta. Takže to je jedna z věcí. Osobně si myslím, že jedna jako opravdu z těch zásadních věcí, které by bohužel minulé vlády neudělaly, ale budoucí vláda by měla udělat to, abychom byli na špici v rychlosti přijímání kvalitních a schopných zaměstnanců z celého světa. Pane Vrečko. Tak já tady musím toto úplně podepsat. Já jsem v roce 2015 na konci toho roku byl první ministr, který nesl materiál režim Ukrajina. Po mně potom byl Honza Mládek a začali jsme se tady touto cestou vlastně vydávat, abychom doplnili ty chybící pracovní sílu na pracovním trhu. A dneska jsme ve fázi, kdy tady i přes covidové období máme 350 tisíc neobsazených míst. I to pomáhá roztáčet ta kola inflace nepřímo. A mě hrozně štve, že my teď řešíme otázku i deficitu. A my tím, že teď 350 tisíc lidí nemáme, tak ročně přicházíme minimálně o 65 miliard korun jenom na těch odvodech. Nebavím se o nějaké spotřebě, kterou by tady ti lidé udělali. A nepodařilo se v tom udělat vůbec nic. A není to jenom o, a jsem rád, že to je bylo potvrzeno, jenom o levné pracovní síle. Samozřejmě máme profese zemědělství například nebo potravinářství, kde na českého člověka i za zvýšenou mzdu nezeženete na tu profesi, aby to šlo dělat. To není jenom o penězích, prostě je to i o nějaké prestiži, povolání a chuti prostě pracovat v určitém specifickém režimu. Ale opravdu je to otázka i těch zaměstnanců s vysokou přidanou hodnotou, vědeckých pracovníků, to nemají problém firmy, univerzity, vědecká centra. A já se stydím před těma lidma, když oni mi říkají, my to tady táhneme na maďarská nebo polská pracovní víza. A vlastně ten stát na to není schopen po těch letech reagovat. A to jako je to výtka k naší minulé vládě a je to výtka i k této vládě, že se vlastně za těch 4-5 let se nepodařilo udělat
prakticky vůbec nic. Můžeme říkat, že se něco změnilo parametricky, ale když se podívá na ta čísla, co je na tom pracovním trhu za obrovský deficit, tak ta hovoří jednoznačně. Nepodařilo se to bohužel zprogresivnit. Jiné státy kolem nás to uměly udělat. A řekněme si na rovinu, když se tady straší migraci a vidíme ty billboardy, tak my musíme těm lidem říct, jestli chceme jako ekonomika jít dopředu, jestli chceme udržet i některé typy profesí, tak se prostě bez rozumné pracovní migrační politiky prostě neobejdeme. A to tady prostě vrcholní politici, někteří neříkají a straší tím. A to téma migrace potom, jako já když vidím billboard stop nelegální migraci, je tady nějaký politik, který by chtěl nelegální migraci, no žádný takový tady není. Tak proč se to téma vytahuje? Už u jiného tématu, pane Havličku, snad vám budu teď dobře rozumět, co budete říkat. Budu mít nastražené uši, jestli budu. Jo, tak vidíte, že musím vás trošku poopravit a poškádlit. Ale migrace s tím nemá vůbec co dočinění. Já myslím, že všichni víme, co nechceme v rámci migrace, a to nemá co dočinění s tím, že musíme, s tím souhlasím, spružnit ten příchod těch ukrajinských pracovníků. Ale čísla, Mariane, ve vládě, ve které jsi seděl ty, kolik byla kvota na ukrajinské pracovníky? 10 000. A to jsme ještě v asociaci hodně tlačili, aby se to z těch 3 000 dostalo na těch 10 000. Pak jste prostě byli umlácený sociální demokracií, byli jste umlácený prostě odboráři a neudělali jste vůbec nic dál. Tahle ta vláda to zvedla a nebála se toho, přestlak odborářů, přestlak sociální demokracie na 50 000, respektive 40 000 Ukrajinců by byly přesně a 10 000 dalších. Udělali jsme to 5x víckrát. Jaká byla, Mariane, průměrná doba vyřizování víz v době, kdy jsi seděl ve vládě ty? 180 dnů. To je katastrofa. Jaká je doba, kdy je dneska? Je špatná, ale je to nějakých 80-90 dnů. Čímž neomlouvám to, že 3 měsíce je dobrá doba, ty víza by měly být podle mýho názoru delší, minimálně 6, úplně ideálně na 1 rok. A neomlouvám to, že se to dělá pomalu a že i ty 3 měsíce, což je polovička toho, kdy jsi tam byl tedy v té vládě, tak je nějaká skvělá doba. Je to špatně, měl by to být za 1 měsíc a to se zlepšit musí. Jsem rád, že se to zhodneme, doplním. Za nás taky byla jiná situace na pracovní trhu, byla jiná míra nezaměstnanosti, než je tomu dnes. To je potřeba taky objektivně k tomu přiznat. Já ještě zkusím se podívat, jestli máme nějaký dotaz od publika. Vidím tady dotaz od Viléma Vrby na slajdo. Je to na všechny pány, budu citovat, mluvíte o podpoře inovativních firem, můžete vyjmenovat alespoň 5 světově úspěšných českých startupů, kterými by se měla česká startupová scéna inspirovat. Možná i nějaký podnik, kde byste třeba chtěli pracovat, kdybyste nebyli politici. Pane Havlíčku. Tak mně se třeba líbí v startup pana Průši, jsou ty 3D tiskárny, jestli už dneska je to startup nebo ne, těžko říct, ale jako každý podnik vznikne na principu startupu, že jo, v čase je dobrý, tak to je super práce. Líbí se mi třeba to, co dělalo Kiwi, jo, pěkná věc. Líbí se mi třeba v aktivity některých nanotechnologických firm, tam bych vám řekl 2, 3, 4, které jsou dobrý v té branči, se mimo jiné i dělal. V přemýšlím v rychlosti třeba v oblasti biotechnologie, jestli tam máme nějakého špílmachra, lídra, který by tam byl, teď si neuvědomuji, jestli by tam někdo byl, ale asi bych tady 5 firm bez problémů dohromady dal. Já si myslím, že jich je výrazně víc než těch 5, jo, kteří by to měl být, a nejsou to jenom úplně ty typické nejnovější technologie ICT, ale jsou to i věci spojené třeba s přesným strojírenstvím. Pane Jurečko? Já si myslím, že vidíme to třeba na příkladu pana Kuse, jeho rodiny v oblasti nanotechnologií, které tady byly zmíněné, kam se dá velmi rychle vyrůst. Samozřejmě byla tady určitá příležitost. Můžeme jít do firm, jako má třeba pan Holoubek v Šumperku, kdy dělá prostě úžasné věci na světové úrovni pro kvalitní obráběcí stroje, a to je otázka, jestli to je finální produkt, nebo je to částečná subdodávka. Vidíme tady dneska startupy, které v oblasti, řekněme, IT možností a dálkového průzkumu země chytli příležitost za pačesi díky tomu, že tady máme sídlo Evropské kosmické agentury. Takže já tady jako pozitivně vidím, že ty firmy jsou, rostou, jenom je potřeba naházet klacky pod nohy a rozumně podporovat. Pane Jiránku? Vždycky je ve vyjmenování firm těžké být ke konci, protože už velká část byla vyjmenována před vámi. Já bych třeba řekl, mně se moc líbí česká firma Ysoft,
která funguje v 17 zemích světa. Moc se mi líbí například teďka Rohlík, který se stal vlastně prvním českým unikornem. No a samozřejmě úspěch Avastu, ale to už řekněme, byl startup v delší době. Sleduju vlastně pravidelně portál CzechCrunch, kde se o těchto úspěšných, nebo Forbes, kde se o těchto úspěšných portálech píše. A nebo e15.cz. Jasně, omlouvám se. Přesně tak, jsou to tři velmi dobré zdroje informací, takže z těch se inspirovat rozhodně lze. Musím taky zmínit třeba oblast, která je často pomíjená, bohužel, tak to je třeba český herní průmysl, kde máme některé velké úspěchy ve vývoji počítačových nebo mobilních her, tak tímto směrem by se určitě dalo uvažovat. Já tady mám ještě poslední věc od Martina Uhlíře, které body z vašich volebních programů, těch obou opačných nebo konkurujících stran, s kterými z těch bodů se ztotožňujete, které oceňujete, pane Havlíčku, jenom stručně, co oceňujete na programu Spolu a na programu Pirátů a Starostů? No tak, protože jsem hodně spojen s energetikou, tak v zásadě si myslím, že máme podobný pohled na energetické zdroje a na budoucí energetický mix. U Pirátů tam se jenom trošku nejsem jistý, jestli skutečně chtějí do těch velkých jaderných bloků, spíš si myslím, že nechtějí a že to chtějí nahrazovat těmi malými modulárními reaktory, před čímž jenom trochu varuju, protože 10 000 MW je naprostá utopie, že nahradíme malými modulárními reaktory, ale čímž neříkám, že to je špatný produkt, to ne. Jo. Ale pokud tedy beru oficiální retoriku, tak na tom budoucím energetickém mixu založeném na v stabilních zdrojích typu jádro, typu přechodově plyn, útlum uhlí a do toho obnovitelné zdroje s nějakým přiměřeným mírou růstu, tak tam si myslím, že snad je shoda. Pane Jurečko, co se vám líbí na programu Hnutí ANO? Tak já se přiznám, že ty programy, když je vezmeme tady v těch oblastech ekonomiky, národní hospodářství, vzdělávání, tak jsou jakoby velmi, velmi podobné tím cílem, kam chtějí jít, ale vlastně trošku jsem se pousmál, protože já jako mám určitou trpkou zkušenost z toho, že vlastně ten program byl napsán velmi podobně v roce 2017 a za ty 4 roky, ano, poctivě přiznám, byl tady covid, ale některé ty věci, které tam byly tehdy popsány, tak prostě nebyly naplněny. Jo. Já řeknu třeba, odbočím trošku předvídatelnost daňového prostředí a úpravy daňového systému, jako fakt tohle hlasovat 22. prosince ve sněmovně, když to má platit 1. ledna, není to, co jako by odpovídalo tomu, co ten program v roce 2017 jako říkal. Tak doufám, že teď třeba to budou brát vážněji a když to tam teda napsali a zní to jako hrozně skvěle, takže to opravdu takhle bude v praxi naplňováno. Pane Jiránku, co oceňujete na programu Hnutí ANO a koalice Spolu? Já musím říct, že potvrzuju slova Mariana. Prostě ty programy jsou, řekněme, z 80% stejné, protože si dokážeme všechny tři strany koalice zjistit, jaký je stav a kam je třeba jít. Tam je, jak řekl Marian, jo, zase je těžký být třetí. To, co si napíšete do programu, je jedna věc, to, co potom děláte, je druhá, to, čemu dáte prioritu, protože ty programy jsou většinou výrazně širší, než se dá za to jedno volební období stihnout a jde o to, co si prostě potom ten ministr nebo ten premiér vybere za prioritu. Víme, že koalice ANO a ČSSD mělo jako jedničku, jako první prioritu důchodovou reformu. No, důchodová reforma není. Jo? Takže jako programy jsou fajn, musím říct, že pokud se dokážeme po volbách bavit víc, než se bavíme teď, to znamená, budeme spolupracovat v rámci ministerstev tak, aby jsme se i s tou opozicí, jak kdo bude v opozici, bavili bez strachu, že ta opozice něco vytáhne na internet o 3 hodiny dříve, než to bude chtít říct ministr, ale naopak, aby jsme se na těch strategiích bavili a dokázali je společně naplňovat. Protože i v tom parlamentu potom ve chvíli, kdy nás ministr přizve na to jednání, tak přece i ten průchod tím parlamentem z mé zkušenosti je pak daleko jednodušší, protože to prostě není v tom parlamentu boj, ale naopak hledáme nějaké řešení, protože si všichni uvědomujeme ten popsaný problém. Takže za mě je to o tom, že vybrat společné priority a na těch pracovat tak, aby to netrvalo 3 roky v té sněmovně, ale aby to bylo svižnější. Tak já děkuju za poslední slovo. Pánové už budou muset běžet, protože sněmovna začala. A já děkuju našim expertům, že se ptali, měli velmi zajímavé dotazy a
připomínky. Děkuji našim třem hostům, kteří jsou mimochodem potenciální kandidáti na ministra průmyslu a obchodu ze svých stran. Děkuji ministrovi Karlovi Havlíčkovi. Děkuji předsedovi Lidovců Marianu Jurečkovi. Děkuji za pozvání, děkuji. A děkuji poslanci Martinu Jiránkovi. Děkuji všem, že jste přišli a děkuji také divákům, že se na nás dívali tu hodinu a skoro 3/4 na webu e15.cz. Díky, nashledanou.